Takže dobré odpoledne, já vás všechny vítám v druhé části naší akce, která se jmenuje Zelená budoucnost. Tady se vidíme krásně. Jak jste si všimli, my jsme tam dali ještě jedno slůvko. Dali jsme tam slůvko pro... Přišla do Petra, musím to říct, musím to na ní prásknout. Prostě ono to posune celý ten problém ještě trošku jinam. A posune to tam, o čem by měla být tato část. Tato část zvaná diskuzní stůl. Diskuzní stůl už je pro nás tradiční, takže proto, když máme 30 let, tak prostě musíme udělat diskuzní stůl. A proto jsme se rozhodli, že uděláme diskuzní stůl na toto vážné téma. Ale byl bych moc rád, aby jsme tu druhou půlku trošku zvedli do radostnější podoby, protože nás čeká ještě společenský program. Tak, takže Zelená pro budoucnost, 30 let založení fakulty. Ještě něco, co jsem chtěl říct na začátku, a pak jsem ukradl projev panu děkanovi. Tak já, když jsem slavil 30 let, tak vlastně to byl pro mě největší stres, co jsem kdy měl, protože jsem si říkal, hele, mě už je 30. A teďka musím něco dokázat, teďka musím spasit ten svět. A 40, 50, tam jsem už byl v klidu. Tam už jsem věděl, jak to asi bude. Čili to je, myslím, že ideální čas pro tu fakultu, těch 30 let, ten heal the world, že jo, jak zpívá Michael Jackson, vyléčit svět. Takže proto jsme to udělali, chceme k tomu přispět, pozvali jsme si skvělé hosty, já říkám skvělé, protože mám všechny moc rád, a rád bych je představil. Takže podle abecedy nejprve dámy. Lada Martinková, General Manager of Practic Group. Naše partnerská společnost a naše absolventka. Zdenka Studená, Managing Partner Farm Group Flex Jobs, Global HR Director. Má toho tam Zdenka hodně, nechali jsme to tam. Skvělý. Absolventka Hospodářské ekonomické fakulty. A teď pány, Filip Grešl, Regional IT Sourcing Manager Deutsche Post, DHL. Řekl jsem to dobře? Ano. Výborný. Absolvent Hospodářské ekonomické fakulty. Další pán na druhé straně, Tomáš Olomoucký, ředitel společnosti Deutsche Bahn, Schenker. Někde dokonce posadíme vedle své konkurenty. Další, Leon Jakimič. Prezident, executive chairman, Lasvit, partnerská společnost, stejně jako Schenker, můj bývalý kolega v sklářském průmyslu, na který strašně rád vzpomínám. Tak. Další, Miroslav Opa. Managing director, a teďka nevím, Seželek, tak se nepolíká. Dobře. Absolvent Hospodářské ekonomické fakulty. Nemýlím se, jeden z prvních. A nakonec, Michal Žák. Posadili jsme ho do prostředka, protože teď to na něj všechno půjde. Teď, doufám, že teď sklidí, co zasel. Tak, výborně. Takže to jsou naši hosti. Je to diskuzní stůl, čili diskutovat budou oni, diskutovat můžete vy. Nyní můžete diskutovat, ale můžete se i ptát. Jo? Takže obojí je možné teďka. A samozřejmě je také možné se ptát přes naše sociální sítě. Tam se musíme, řeknu to, omluvit. Ze začátku došlo k přehození sítí, takže ti, kteří chtěli slyšet češtinu, slyšeli angličtinu. A ti, kteří chtěli slyšet angličtinu, slyšeli češtinu. Už je to urovnáno, takže doufám, že tady teďka všichni slyší, všichni vidí, všichni se budou ptát a všichni se účastní diskuze. Tady je něco, co máte v těch brožurkách. Přečtěte si to doma, přečtěte si tu knížku. Je to zajímavé, je to poměrně hluboké. Tady to není o tom, že bych o tom mluvil, ale v podstatě to skutečně mluví o tom, jestli náhodou my jako lidé
Nemyslíme globálně v náš prospěch a nezapomínáme, že třeba ta naše planeta to myslí také trochu jinak. Tak a nyní se chci zeptat, první otázka na naše panelisty, co pro vás znamená zelená budoucnost? Tak, kdo se první přihlásí? Tak to vememe podle abecedy. Lada. Lada Martinková. Zdravím všechny, děkujeme za pozvání a gratulujeme Ekonomické fakultě. I sobě. Ano, i my za 2 roky oslavíme 30. Máme toho společného víc, i naše logo je hodně zelené, takže jsem pochopila, proč jste si nás pozvali. Já bych ráda, cítím se tady být jako jeden z členů společnosti, skupiny, která je velmi sociálně zodpovědná a nedá mi to pak reagovat na pana Žáka s poznámkama o biznisu, který zaspal. Jsme firma, česká firma, ryze česká firma, která už více než 28 let recykluje to, co lidi vyrobí. Musím říct, že toho vyrábíme a likvidujeme stále víc. Jsme firma, která recykluje skoro 45 tisíc tun českého odpadu, jak z domácností, tak s firem. Recyklujeme elektroodpady. Nevím, jestli to víte, ale elektroodpad je nejprogresivnější odpad vznikající na světě. K tomu postupem času, zhruba před 20 lety, jsme přidali ještě recyklaci plastů a těchto zrecyklujeme zhruba 15 000 tun. Nejenom z České republiky, ale i z Evropy. Naše uhlíková stopa, nejsem si jistá, jestli ji umíme úplně správně spočítat, protože těch výpočtů už jsem slyšela hodně. Každopádně pohybujeme se ročně kolem 30 milionů tun ušetřeného CO2. Kromě ekologie, kterou jsem tady zmínila, a naší sociální odpovědnosti, se zabýváme vývojem nejmodernějších ekologických technologií, které nám pomáhají při práci a při jejich vývoji myslíme i na úsporu energie. Doba, která nás čeká, těžká doba, co se týká energií, jejich cen, nás k tomu samozřejmě nutí, ale firmy, jako jsme my, na to už mysleli dopředu, takže nějaká solární energie a takovéto projekty nám nejsou cizí, vyrábíme, budeme si sami vyrábět dusík, který potřebujeme. Takže to je jedna oblast, které se zabýváme. Více než 20 let už edukujeme od nejmladších základních škol, co recyklace je, a musím říct, že lidé velmi oceňují takový to face to face, že to skutečně smysl má, když k nám přijedou, máme 3 provozovny v České republice, a řekneme, že denně k nám přijede přes 1000 lednic, přes 2000 malých spotřebičů, velkých spotřebičů, a to máme 3 pobočky a bavíme se o jedné, tak se diví, kde se to bere, a jsou velmi rádi, že vidí, že to má smysl. Ukazujeme jim, že navrátíme z toho, co k nám do provozu přijede, 85% materiálu zpátky do výrobních procesů. Kromě ekologie se zabýváme v rámci sociální odpovědnosti zaměstnáváním odsouzených. A to je možná téma, které vždycky pobaví, ale jak už nevím, kdo tady zmiňoval, odpady tak trošku smrdí, zaměstnávání odsouzených taky není pro romantiky. Takže... Proč by ne? No není, je to pro realisty a pro firmy, které vidí skutečně zelenou budoucnost. Protože jak odpady, tak odsouzení jsou něco, co jsme si vyrobili my jako společnost a my se tomu stavíme čelem. Tak jo. Takže já bych taky dal slovo dalším. A těším se na dotazy, kde biznis zaspal. Já bych to tak shrnul, určitě je tam ještě prostor. Takže zelená budoucnost, recyklace. Jo, to tam patří prostě. Ano. Leon se hlásí. Díky, Lado. Já navážu,
Určitě recyklace a obnovitelné zdroje. A za třetí ještě nějaký úsporný nebo zodpovědný zacházení s těma zdrojema. Takže podle mě takový tři hlavní pilíře. Recyklovat, co to jde. Vyrábět energii z obnovitelných zdrojů, což za mě primárně jsou fotovoltaické panely, čili solární energii, vodík. A do nějaké doby, dokud to je nezbytně nutné, i teda jádro. A to si nemyslím, že ale třeba se nám bude hodit za 100 let nebo za 50, myslím, že otázka nejbližších třeba 30 a 40 let, ještě asi jádro bude nezbytný. No potom to je teda ta recyklace a třeba i vyfázovat plasty. Jo, prostě proč dělat si z plastu, když jdu dělat z jiných materiálů? Tak třeba ze skla. No třeba ze skla. Sklo je výborný materiál, když o tom teda mluvíš. Ono je to vlastně roztavený písek. Krásně se dá znova rozstavit, třeba do nekonečna se dá rozstavit. Dokonce kvalitní sklovina musí mít střepy v sobě, jo, třeba 20-30%. Ještě máme zásoby. Máme, no. Jo. No. No a je sice energeticky náročný ho vyrábět, to jako potřeba si přiznat, že ten plyn nebo elektřina je k tomu potřeba. To je tak asi jediná jako bolest toho skla, že stojí energii. A když teda teďka konkrétně o Lasvitu, o mý firmě, co my děláme pro tu zelenou budoucnost, sice nenosím zelenou košili, mám černou, ale to neznamená, že jsem pesimista. Já mám taky černou. Naopak, dneska tak máš zelenou. Dneska já jsem si říkal, proč máš zelenou, když to mluvím. My dáme jako tři nebo čtyři taky zásadní základní věci. Za prvé teda balíme, pokud možno ne do plastu, jakýkoliv takových jako umělých materiálů. A že to sklo potřebuje probalit hodně, to je pravda, to vlastně když říkám, že my exportujeme český vzduch v těch krabicích, kde tam je třeba tolikhle sklad, takovýhle krabice. Takže balení, pokud možno ne z plastu, a potom tam řekli kolegy, co tam koukám, z Lasvitu mám, který dělá vývoj, že jsme vlastně vyfázovali zdroje elektrický, že už vlastně možná de facto jenom LEDčka, jo, čili maximálně úsporný zdroje. A ty LEDčka se strašně posunuly za posledních pár let. Jestli tady Petr Pliške, ten by vám to potvrdil, expert na zdroje, tak to je další věc. Potom my máme i třeba divizi fasády, skleněné umělecké fasády. Možná někteří z vás viděli tu naši skleněnou roubenku. Tady mám dotaz, jestli se našemu skleněnému domu říká greenhouse. Říká se mu, když tak glasshouse nebo skleněná roubenka. Neprozradil jsem nic, jo? Tady. Prosím? Neprozradil jsem nic, že tady máme ty dotazy. Ne, jo? To jenom jsme vás chtěli trošku naladit. Tak zpátky tomu tématu, tak my vlastně do těch skleněných fasád snažíme dneska dostat i fotovoltaické pásky, pokud možno úplně čirý nebo tak jako bílý, aby to nenarušovali, potom mít jako černý barák, není úplně ideální. Takže i tady v tom náš vývoj se začíná za tím tématem zabývat, pak tu energii svádět buď do baterie, možná rovnou do sítě. Na naši sklářskou krčmu v Lindavě teďka děláme tender na prostě ta celá obrovská střecha na tu jižní stranu bude mít prostě solární panely. Zatím to teda neutáhne ještě sklárnu. Zatím to utáhne maximálně ten provoz té krčmy a něco dalšího. Ale kuchyň a podobně, ale i zvažujeme, že bychom najeli na elektrickou pec místo plynový. A třeba už po příští roku. A pokud nezvládneme teda jako malý jaderný reaktor, který zmiňoval ten Žák, že by bylo ideální, tak si myslím, že bychom třeba zvládli nějaký velký solární panel na té naší louce, tam, kde stejně je záplava oblast, jak se na ní stavět. Takže to jako zažijeme věcí víc, no, ale reálně teda zatím, co jsou LEDčka, čili maximálně úsporný zdroje, maximálně úsporný balení, ne plastový, no a v podstatě zacházet úsporně s těma zdrojema, jak to jde. Tak super. Takže já si myslím, že u Leona ta zelená budoucnost je trošku od řekněme recyklace, posun k úspoře energie, jo, využití technologií, které jsou ne tak jako ničivý, něco takového. Ano, tak Tomáš. Tavíme to starý sklo znovu pořád do kolečka, pokud to jde. Tak já bych chtěl poděkovat za pozvání na akademickou půdu a pokusím se o první a poslední definici tady dneska, protože jinak se považuji za praktika a budu se snažit pohybovat hlavně v té praktické oblasti. Pro mě ta zelená budoucnost je opravdu taková ta podmnožina snahy o trvalou udržitelnost.
opravdu v tom nejširším slova smyslu. Nemyslím si, že bychom se měli bavit jenom o těch ekověcech a sledovat jenom ty ekologické cíle, je potřeba dát do rovnováhy i s těma ekonomickýma cílama a i s takovým tím zodpovědným podnikáním. Myslím, že je to o urbanismu, o tom, jak se jako podnikatelé chováme, o tom, jak se chováme prostě k lidem a tak dále. Takže opravdu v tom nejširším slova smyslu. Možná to nejlépe vystihují ty tři slova, to ESG, byť mám obrovské připomínky tady k tomu konceptu. Ale jinak já jako praktik fandím hodně čisté logistice. My bychom chtěli být lídry v čisté logistice jako globálně, opravdu do roku 2040 neutrální. A chtěl bych jednoznačně tady odpovědět na takovou tu hozenou rukavici z publika, že biznis rozhodně nespí. Nespíme, protože už prostě spoustu let máme ekoprodukty, možno si prostě koupit. Dneska je ekologicky neutrální let z Evropy do Šangaje. Je možný si nechat rozvíjet zásilku po Praze na elektrickém kole. Je možný, uvádíme prostě vodíkové technologie. Prostě těch věcí je spoustu. Je to samozřejmě otázka ceny a preferencí. Jednoznačně vidíme, že jsou zákazníci, kteří jsou tomu hodně nakloněný. Leon bude určitě patřit mezi nima. Jsou to hlavně ty skandinávské firmy a hlavně ty uvědomělé firmy. Ale někde opravdu i těch 14 korun rozdílu, který nás stojí 500 kilová zásilka z Prahy do Brna, tak je pro některý zákazníky problém. Jo? Takže je to i otázka peněz. Skvěle, skvěle. Takže čistá logistika je moje budoucnost. Vynikající. Takže pro Tomáše Holmouckého znamená zelená budoucnost trvalou udržitelnost, čímž mi nahrává do další části, ale ještě tady máme kolegy. A řekněme nějakou rovnováhu. To se mi líbilo, ta rovnováha tam zazněla. Filip? Když dámy dovolí, abych se sundal sako. Oteplování trazovo, jsem do auly. Otepluje se i tady, no. Takže Jarda mě docela namotivoval debatou o konkurenci u stolu. A já se domnívám, že tohle přesně je oblast, ve které spolupracujeme a nekonkurujeme. A už před 18 lety, když jsem přišel do Deutsche Post DHL, tak měli program Environment, Social, Governance a bylo to reprezentováno Go Green, Go Teach, Go Help. Takže moc se asi neví o tom, že když začal COVID a když byl ten první lockdown, tak DHL byla jediná komerční aerolinka, která měla přístup ke všem světovým letištím a přístavům. Taky jsme rozvezli přes 1 miliardu vakcín. A snažíme se pomáhat i v téhle oblasti. Ale já tady dneska nejsem za Deutsche Post DHL, protože je to 30 let výročí univerzity. Já jsem tady, protože jsem před 28 lety dostal obrovský dar od těch lidí, co jsou tady v sále. A já bych jim za něj moc rád poděkoval. A ten dar byl vzdělání. Takže pro mě zelená budoucnost je takový harmonický rozvoj těla, buďme zdraví, ducha, buďme veselého ducha a mysli. Vzdělávejme se a přemýšlejme třeba i o tom, koho budeme volit. Výborně. Díky. Zase mi vyběh. Ale tohle to úplně nahrává na Zdenku, si myslím teďka, co říkal. Tak Zdenka, studená. Tak já vás taky všichni moc zdravím. Já bych možná tu otázku vzala ze dvou stran. Jedna, strašně se mi líbí to slovo udržitelnost, strašně se mi líbí spousta slov, co se tady používá. Já bych hrozně ráda, aby jsme do toho započítali i nějakou udržitelnost jako lidství. Jo. Poslední dobou to moje téma samozřejmě jsou lidi ze všech úhlů pohledu. Stejně tak jako ta naše planeta, i my jsme unavený, splundrovaný a vyhořelý strašně často, anebo frustrovaný. A tato rovina té udržitelnosti si myslím, že je nutná, aby jsme ji nějakým způsobem vzali v potaz. A já se nemůžu zbavit toho, že my prostě potřebujeme nějak do těch našich ekonomických konceptů, který jsem tady studovala taky před několika lety, zabudovat i termíny, jako je prostor a péče. Jo? I jak o tu planetu vlastně pečovat, tak sami i o sebe. A to je velká součást udržitelnosti, velká část naší zodpovědnosti a tady zpátky samozřejmě apeluju taky na akademickou půdu i na ten biznis, protože jako myslím, že jsme došli do stavu, že víme, že ty věci už nejdou takhle dál. Jo? A vlastně
Já bych, pane profesore, řekla, že ta prezentace měla být ještě brutálnější, jo, v nějakých ohledech. Nepřišla mi, že by tam byl dostatečný apel. On říkal, a to je, že nás šetřil. A to je asi to, co mi vadí, že vlastně je se to furt jako tváří, jako by to bylo akademicko-teoretické, technologické téma, z mýho pohledu není. Jo? A jestli jsem měla z něčeho špatnou náladu poslední dobou, tak to bylo především tohle. A možná jako jsem naivní nebo hysterická, nebo jakkoliv to chceme nazvat. Nicméně, kdybych měla pokrýt tu pracovní část, tak hezký projekty, co děláme, stran udržitelnosti, děláme velký analýzy teď s FlexJobs především, stran aplikovatelnosti částečných úvazků, protože prostě jsou lidi v naší společnosti, kteří potřebují pracovat a nemají-li se zhroutit do 20 let, tak potřebují prostě nějaký částečný úvazek a v něm smysluplně a důstojně fungovat. Takže teď se mi hodně líbí, že velký banky, finanční instituce přemýšlí o plošném zavádění možnosti třeba částečných úvazků, což je super. Děláme velký projekty na plošné zavádění možnosti práce z domova v nějaké rozumné kombinaci s prací z kanceláře, samozřejmě úspory z dopravy v tom případě. A nejenom ty ekonomické, ale především ty samozřejmě emisní, si myslím, že z toho plynou. Takže to jsou jako projekty, které se dějou, které jsou perfektní, souvisí s ESG, svým způsobem souvisí s tématy diverzity. Takže tohle to všechno se děje v té biznisové sféře. Nicméně pro mě třeba nejsilnější zážitek poslední doby bylo, že já mám 7letýho syna. A on se mě několikrát zeptal na jednu otázku, a ne jako několikrát za sebou, ale třeba v rozpětí 3 týdnů. A on se mě ptal, mami, platí se nějak za život? Tak jsem se mu jako pokusila vysvětlit koncept daní. Jo, jako to, za to, že tady bydlíme v tomhletom státě, tady v té Praze, že chodíš do školy, jezdíš po silnicích, tak za to platíš daně. Tak jsem mu snažila se nějak tak vysvětlit koncept daní. A on říká, ale to jako nemyslím. Platí se nějak za to, že jako jsme se narodili a můžeme tady žít na té naší planetě? I tohle malý 7letý dítě chápe, že to je určitá hodnota, která by měla mít jako možná ten ekonomický ekvivalent. A nebrat jako samozřejmost, na kterou mám nárok, ale vlastně možná taky něco, za co by se mělo nějak teoreticky platit, nebo minimálně to té planetě vracet. Takže to mi přišlo strašně zajímavý a vedoucí k tomu, že jako každý z nás. A to tady zatím nezaznělo, jo? Mluvíme o biznesu, mluvíme o všem možném, ale jako o tom, že každý z nás by vlastně měl trošku té planetě to nějak vrátit. Já moc děkuju. Takže Filip, vzdělání, lidství. Dostáváme se zase do další části naší debaty, kam za chvilku přijdeme. Tak absolventi naší fakulty, 2. Třetím je Miroslav Opa. Co pro vás znamená zelená budoucnost? Ještě jednou dobrý den všem. Já vnímám zelenou pro budoucnost ve 2 rovinách. Jedna ta rovina je rovina osobní, jedna ta rovina je rovina firemní, toho, co může dělat společnost jako firma pro to, aby nezatěžovala životní prostředí a aby nepřispívala k roztáčení té křivky na začátku z jednoho z prvních slajdů docenta Žáka. Ta trojrozměrná, která se pak krásně otočila na druhou stranu, a ze které byly vidět i v podstatě statistické závislosti a trendy. Když půjdu k té první části, což je ta osobní rovina, tak říkáme-li hledět do budoucna, omezovat svoji klimatickou stopu, tak to v reálu znamená osobní omezování se. To znamená přemýšlení o tom, že nebudu využívat všechny možnosti, které v tuto chvíli mám, ale budu o nich přemýšlet a budu využívat to, co skutečně nezbytně nutně potřebuju. To není věc jenom pro mě, to je věc úplně pro každého. A teď si trochu rejpnu, je to i věc pro nejrůznější ekologické aktivisty, protože i oni na mnoze se musí zamyslet nad tím, jak na osobní rovině a ne té čisté propagační fungují.
Potom je to rovina, čím může přispět společnost, jejíž jsem součástí nebo pro kterou pracuji. Já pracuji pro společnost Seželek, což je firma, jedna z nástupnických firm klasického pražského podniku ČKD. Jsme součástí v tuto chvíli francouzské skupiny Vinci a její subdivize Energies, energie. A jak název napovídá, zabýváme se prací a krocením zejména elektrické energie. Pro nás konkrétně to znamená, že vyrábíme elektrovybavení pro elektrobusy, pro trolejbusy, pro tramvaje. Zabýváme se renovacemi tramvají. Renovace tramvají, tramvaj jako sama o sobě má životnost 40-50 let. Tramvaj jako taková, ale nikdo z nás by nechtěl sedět na 40-50 let starých sedačkách a už vůbec by nechtěl, aby ta tramvaj používala 40 let staré brzdy a 40 let starou elektroniku. Jedna z našich aktivit je, že tyto starší tramvaje renovujeme. To znamená, ty tramvaje dostávají nová střeva a těmi novými střevy se stává ta tramvaj lehčí a na spotřebu elektrické energie výkonnější. Mimochodem, tramvaje, jedny z tramvají, které renovujeme, tak renovujeme i tady v Liberci. Máme pronajatou dopravní podniku jednu část haly, kde v tuto chvíli dokončujeme renovaci 12 tramvají cvikauského dopravního podniku. Průmysl si myslím, a říkali to už moji předřečníci, není to tak, že by spal a probudil se teďka v tuto chvíli, jen řekněme posledních třeba 10 let, 15 let některé věci nedával na oddiv. A začal o nich více mluvit, protože proč o nich nemluvit, když je dlouhodobě dělá. Můžeme samozřejmě diskutovat o tom, jestli dělá dost nebo jestli dělá málo. To je otázka míry a pohledu. Mám-li mluvit třeba za naší společnost, tak v podstatě dlouhá léta třídíme odpad, používáme recyklovaný odpad. Naši zaměstnanci i z důvodu bezpečnosti práce mají co nejvíce využívat hromadnou dopravu, nikoli dopravu osobními auty. Vašimi tramvajemi? Našimi tramvajemi i konkurenčními tramvajemi, všemi tramvajemi, na to přijde. Máme vlastně na střeše v tuto chvíli už 15. rokem solární panely, které teda teďka budeme vyměňovat a které stačí na to, aby i v tuto chvíli, když mají výrazně omezenou účinnost, stačí na to, aby jsme byli víceméně soběstační se spotřebou elektrické energie v kancelářských prostorách, nikoli tak pro výrobu jako takovou a pro zkušebnu, kde v podstatě potřebujeme velké elektrické zátěže, abychom simulovali provoz tramvaje jako takové. To je to, co děláme už dlouhou dobu a nemluvíme o tom, protože nám to přijde samozřejmé. Potom ekonomika funguje, obyčejně nejlépe reaguje na krize, odpovídá na krize. Na krize spousta z nás, a tady to i zaznělo, ať to stálo samozřejmě spoustu lidských životů, tak ale třeba covidová krize přinesla některé zásadní změny, které jdou ve směru klimatické neutrality. Před covidem bylo například nepředstavitelné, že bych svůj měsíční report dělal nějakým způsobem na dálku. Znamenalo to každý měsíc letět do Francie a letět zpátky jednou nebo dvakrát, což samozřejmě zanechávalo značnou stopu. V tuhle chvíli využíváme technologie, kdy v podstatě se nepotřebujeme osobně vidět, ale přes nejrůznější Teamsy a jiné věci, všechny tyto věci dokážeme plnohodnotně udělat a nahradit. Je toho home office. Věc, o které se básnilo, povídalo se o ní, tak COVID to rozhod za nás, abychom nezahynuli, tak v podstatě veškeré aktivity, které bylo možné dělat z domova, tak jsme se naučili dělat z domova. A pokračujeme v tom dál, to znamená, že dneska, když posílám pozvánky lidem na nejrůznější porady, tak je zásadně posílám jako Teamsový, ale my v podstatě jedno až na čestné výjimky, odkaď se uvidíme, jestli se uvidíme na monitoru, kterým se promítáme, nebo jestli se uvidíme fyzicky
fyzicky dál. Krize, které čelíme teďka, tak se taky stane motorem pro to, aby jsme se zabývali tím, jak se posunout dál a jak se posunout víc k tomu býti klimaticky pozitivní, protože nejme si úplně stačí z dlouhodobého hlediska klimatická neutralita. A to je to, že v podstatě klasické suroviny začínají být složitě dostupné z důvodu toho, že někde někdo rozhodne, že nám nebude posílat. A na to samozřejmě nutí k tomu, abychom se zabývali bezemisní mobilitou v tom, čem potřebujeme. Tak jo, já poděkuju. Tak Michale Žáku. To byla hozená rukavice. Já myslím, že to byl pan profesor Schedbauer, který mluvil o tom průmyslu. Správně. Já jsem moc rád, co tady slyším. Je to všechno v pořádku? Jak si to představujete, že by to mělo být? Je to na velmi dobré cestě. Tak. Ale já bych tam jenom rád zdůraznil, já myslím, že to všichni si pamatujeme, já tam měl opravdu politická garnitura, nikoliv ta biznisová, protože vím, že točili jsme několik klimatických dokumentů, že opravdu se dají, už se dali před řadou let najít jako firmy, které opravdu to v tomto mysleli velmi, řekněme, vážně s tím řešením té klimatické změny a těch dopadů naší činnosti nebo jejich činnosti. Takže to je velmi pozitivní. Možná, že jediné, co tady vlastně, tady jsou všichni vlastně zástupci de facto soukromého sektoru, nebo řekněme, není to vlastně nikdo moc za ten státní sektor, kde právě jenom jsem si vzpomněl, když slyším o tom home officeu, tak si pak vzpomenu na některé své známé, kteří pracují ve státních institucích a tam slovíčko home office se po skončení covid krize stalo zase takové trošku jako my tě nemůžeme kontrolovat docházku, tak to prostě nejde, jako dělat home office, protože pokud ten člověk dělá něco, co řekněme je intelektuálně náročnějšího, tak zpravidla je třeba, že nadřízený není schopen ho kontrolovat. Ale to jsou věci trošku jako to jsme tady rozebírali. To jsme rozebírali při minulém diskuzním stolu velmi podrobně tady. Bylo to celkem jako o tom, že kdo prostě maká. No. Některý dokonce makají víc. Což je super, ale přesně to je trošku taková možná úkrok stranou, bych řekl. Ale pak tady zazněla ještě velmi zajímavá věc s těmi volbami nebo s tím volením, tuším trošku. To byl Filip klasicky. Ano, přesně tak. A k tomu já bych se samozřejmě připojil. Já jsem včera měl zrovna nějakou i debatu se studenty zase z gymnázií 17-18 letými a tam jsme právě narazili na tu otázku toho individuálního přístupu, kde na jedné straně samozřejmě je otázka té individuální uhlíkové stopy a těchto záležitostí. A pak samozřejmě vždycky vytane logická otázka, co ale znamená ten jednotlivec, že jo, když prostě je nás tady několik miliard a ostatní nebo prostě velké společnosti třeba se nesnaží nějakým způsobem některé přistupovat k tomu omezování těch emisí skleníkových plynů a tak dále. A tam samozřejmě jsme logicky narazili na ty volby, že jo, na ten proces, prostě možnost výběru těch zástupců, kteří toto téma už jako berou jako velmi důležité. Na rozdíl třeba od doby před 10 lety je dneska už opravdu možné volit i řekněme v tom relativním mainstreamu, bych řekl, že ano. Na druhou stranu, já už vlastně 26 let žiju v Praze, takže už jsem domestikovaný Pražák, a možná i vy jste zaregistrovali to, jako co teďka komunální volby jako řeší v Praze, je prostě parkování a cyklistika. Mně to přijde prostě úplně jako dosti absurdní. Já sice chápu, že jako jsou to témata, ale jako jestli opravdu je to, co by mělo jakoby dominovat té volební kampani, to si nejsem úplně jist, že by to takhle mělo být. No ale jenom ještě, jestli můžu říct, k té zelené pro budoucnost. Pro mě to samozřejmě znamená, že ty křivky, které tam vidíme, ty emise, že dosáhnou toho vrcholu a budou výrazně klesat dolů. Výrazně znamená, že opravdu bychom za těch 28, 29, 30 let se dostali na tu jakoby bilanční nulu. To znamená, že budeme schopni samozřejmě v úvozovkách odsávat ten oxid uhličitý z atmosféry aktivně. Takže stále můžeme samozřejmě něco spalovat, ale současně budeme schopni vlastně to, co vypustíme z té atmosféry, odstranit. To je jasná věc. Já teda Filipovi dám asi jsem nechtěl. Zatím si rozmyslete nějaké otázky nebo komentáře. Máme
Já budu stručný, jako minulý příspěvek. Můžeš mluvit a já budu koukat, jestli se někdo hlásí. Jenom reakce rychlá na pana Žáka. Já bydlím kousek od Modřanské Rokle. Jak tam vykopali ten tunel z D1 na Plzeňskou, tak stáhli vodu z toho kopce. A tím, že tam jezdí hodně cyklistů, chodí hodně lidí, tak je kopec udusaný a když zaprší, tak ta voda houkne dolů do ulice. Nicméně pár sousedů si toho všimlo. Šli do lesa a vykopali vsakovací louže, stavěli jsme přehrady jako malí kluci, hrozně nás to bavilo. A někteří z nich teď kandidují v komunálních volbách, takže já mám jasno v tom, koho budu volit. Jasný. Prokázali jako jasnozřivost. Jasný cíl. Tak, máme tady dotazy. Pan Jakubec. Jenom Jakubec. Dobrý den všem. Ta první prezentace byla trošku o rekordech, tak doufám, že tady netrhnu rekord v nejvých dotazech, který budu pokládat. Každopádně, vy jste trošku mi nahráli v tom, že vy jste zmiňovali to, že ekonomika nebo biznis nezaspal nebo nespí, ale zároveň hnedkon zaznívaly věci, které podle mě dokládají, že zaspal a že spí. A to jsou věci, kdy vy řeknete, že COVID způsobil to, že někdo je na home officeu a to vlastně jako následek způsobilo to, že teda nějaký emise se zlepšují a tak dále. Nicméně to mi vlastně dokládá, že zaspal, protože to nebyla vůbec primárně způsobený tím, že bychom chtěli ty emise snižovat, ale protože nás tomu dohnala nějaká externalita. A podle mě se to takhle děje dost často. A teď jenom je trendy věc, která mluví o nějakých takovýchto záležitostí a tak se tomu jako líbivě dá ten punc toho, že to prostě teda my děláme, i když jsme to jako primárně nechtěli dělat. A stejně tak si říkám, když už někdo teda o tu přírodu pečuje těch 15-20 let, co jste taky zmiňovali, a nemluvili jste o tom 15-20 let, tak proč se o tom nemluvilo a proč se o tom začíná mluvit teď, když je to vlastně společenský trend? Takže mě by jako zajímalo, jestli opravdu si stojíte za tím, že biznis nespí a nezaspal. To je asi jedna otázka, kterou mám. Na to bude reagovat pan profesor Schildbauer, kde se hlásil. A asi tam skončil zatím. Ale ta otázka tam byla. Tak proč ten průmysl o tom nemluvil? Můžu, já bych jasně strašně ráda tady navázala právě s tím home officem, protože my jsme FlexJob založili v roce 2015, což je teď jako 7 let. A fakt jsme byli vlastně tak trošku jako za blázny, jo? Že jsme chodili a říkali firmám, pojďte prostě pracovat z home officeu. Tady je x měřitelných ekonomických, demografických, sociálních benefitů, co vám to přinese. A bylo to pouze téma pro ty nejprogresivnější firmy. Pak to bylo super, protože my jsme byli připravený metodicky postupově, když přišel COVID a jako, samozřejmě se to posunulo daleko. A mně přijde, že to chce tu odvahu a tak trošku jakoby bejt ten blázen, když to ještě není mainstream, ale prostě jako jít do toho a přinášet ty témata a nebát se, jo? A to prostě je jako se vším. Stejně tak teď, já když jedu do Mnichova, kde jsme několik let žili, tak mý kamarádi prostě si dají maso jednou za týden v restauraci. A na mě už by koukali, jako, že jsem fakt divná, kdybych si ho dala dvakrát týdně. Že už jako, pro ně už je to normální. Tady v Čechách, když bych řekla kamarádům, tak pojďme jako si dávat maso jednou týdně, tak budu zase tak trošku za toho blázna. Jo? Ale podle mě to je důležitý, aby vždycky byl někdo a bylo těch lidí dost, protože ten dopad toho jednotlivce prostě udělá nějaký efekt. I když si samozřejmě říkáme, no a co já tady jako sám, když tamhle Indie, co si, jo, samozřejmě. Ale ten dopad toho jednotlivce sílu má a vlastně jít na to skrz tu svoji komunitu, skrz ten svůj příklad, skrz tu svoji víru a tu odvahu, proč ne? Ale samozřejmě to je těžký. Díky. Mirek Opa chtěl něco říct? Já jsem v tom svém úvodním příspěvku říkal, že krize jsou katalyzátor v podstatě. Já jsem to asi formuloval trošičku jinak a rozhodně jsem neříkal, že to, že byl COVID, že to bylo, že si za to můžeme jako gratulovat a že vlastně nejenom na základě toho jsme se posunuli dál. My jsme všichni pohodlní. Všichni, jak tady jsme, tak jsme pohodlní, zrovna tak jsme pohodlní ve firmách. A z toho nepohodlí, z toho diskomfortu nás vždycky něco musí vykopnout.
Aby jsme se posunuli dál, tak jedna z těch věcí jsou ty krize, které nás dostanou ven. Jedna z nich byla covidová krize. Proč některé věci třeba pro firmy byly poměrně složitější udělat předtím, tak ona ta vyvolaná krize vlastně působí mnoha směry. Působí nejenom na to, že ty lidi, když vemu k tu covidovou krizi, nemůžou do práce, ale působí i na další věci, že zkrátka dobře se orientujeme třeba vývoj, orientujeme na některé konkrétní věci. Například Microsoft zapracoval na Teamsech. Pokud jste někdo zkoušeli pracovat s Teamsama nebo s něčím takovým před covidem, tak to byla těžká katastrofa. S tím se pracovat v podstatě nedalo. Jo, zrovna tak s nejrůznějšími přenosovými záležitostmi, věci, které se neustále kousaly a tak dále, tak s nimi pracovat v podstatě na dálku nešlo. Jo. Není to o tom, že v podstatě si dáváme zásluhy to, že jsme po covidu zůstali na home officeu a tak dále, ale ta krize nám pomohla vytvořit podmínky pro to, aby jsme se posunuli dál. Jo. My tady v podstatě říkáme, že politici něco a tak dále. Vemte si, když jeden konkrétní politik řekne věc, která je zřejmá, a že pokud v podstatě nechci tolik topit, tak si asi vezmu svetr, tak ten politik je na odpis. Jo, tak jako ono potom od nich lze očekávat, určitě v uvozovkách od nich lze očekávat, že budou kdo ví jak proaktivní, když v podstatě si tím můžou zlikvidovat kariéru. A takhle je to i v biznise. Jo, to je víceméně to samý. Já děkuju. Leon chtěl říct, já akorát si říkám, proč teda pořád potřebujeme nějakou krizi, aby jsme něco udělali. No. No, Jardo, protože to je lidská přirozenost. No. Prostě já přiznám, že se mohli být ještě mnohem rychlejší. Jo, prostě nejsme dokonalí. Ale podobně jako biznis předbíhá politiky, co týče přijímání eura, jo, tak asi i v tom home officech a všech dalších recyklacích a nepoužívání plastu jsme taky trochu přibyli tu politiku. Takže když už teda to téma home office, my jsme taky třeba našich 20 designérů produktových už před 15 lety začali dělat z domova. A je pravda, ale že tak ten COVID to je, že celý zintenzivně na ty Teamsy a všechno. Máme 10 kanceláří po světě a najednou ty lidi už nelítají za každým schůzkou do Česka, někde z Hongkongu, ale je to na dálku. Takže jako ta krize nás prostě jenom to celý urychlila a jo, celý jsme to teďka snad dohnali, možná předehnali. Teď otvíráme kancelář v Liberci, aby těch našich 20-30 lidí z Jablonce, z Liberce nemuselo jezdit do nového Boru každý den a mohli se potkávat v Liberci. Mimochodem kanceláři po vašich absolventech z architektury, že po Mělcích, tam vedle Takáš Pakáš. Takže odří nemáme... Dobrý místo. Odří nemáme kancelář v Liberci, poprvé v historii. Dobrá adresa. No a také tím uhlíkovou stopu se taky trošku takhle malinčinko snížíme. Máme třeba na tým, máme takovou skupinu 80 lidí, který kdykoliv kamkoliv cestuje, tak se nabídne, že může nějaký zásilku, vzorek, balíček někoho vzít, aby jsme nemuseli furt bookovat logistické firmy a tím trošku přijímám o biznis, ale těm to nevadí, protože tím snížím uhlíkovou stopu. Nevadí. Jo, takže potřeba být jako hrozně inovativní pořád, jako flexibilní. Jasně. Pane profesore? Já na to navážu. Tady je ten biznis, taktika. Děkuji za ty příklady, které se tady uváděly na úvod toho, jak vlastně postupujete směrem k zelené budoucnosti. No ale když se podíváme na čísla, tak to tak úplně nevypadá. Nakonec viděli jsme tady graf globálních emisí, teď jsme na nějakých 36 gigatunách za rok a ten graf stále stoupá. Česká republika má uhlíkovou stopu, tuším nějakých 11 tun na osobu a je to jedna z nejvyšších uhlíkových stop v Evropě, vyšší než třeba v Německu. Takže to úplně nevypadá, že by problém byl vyřešen. Je zřejmé, myslím, že to, co jste slyšel, jako dává smysl. Jo, musíme v tomhle tom uvažovat v podstatně větším měřítku, než v tom, že si umístíme fotovoltaické panely na střechu a budeme z toho pak pohánět provoz kanceláří. Máte tady třeba Schenker. A proto mám takovou otázku, protože tady jsou zástupci firem. Je to těžká otázka. Zkuste si představit, že budete chtít, aby vaše firma byla do 10 let uhlíkově neutrální. Dokážete si to představit? A co byste k tomu potřebovali? A teď nemluvím jenom o vaší firmě jako o tom jednom uzlíčku, ale o celém životním cyklu, o subdodavatelském řetězci. Tak Filip a Tomáš. Já si to dokážu představit velmi dobře, ne do 10 let, protože se bavíme o společnosti, která dneska obsluhuje aktivně 220 zemí a teritorií po celé země kouly.
Nicméně DHL v rámci své strategie už někdy předloni vyhlásila, že do roku 2050 bude uhlíkově neutrální. A věci, kterými se moc navenek nechlubíme, jsou třeba drony. My jsme byli jedna z prvních firm, která si dron postavila, otestovala si zasílání. Konkrétně v severním Německu ostrov v Baltickém moři je obsluhován jenom touhle cestou. DHL začalo jako první stavět vlastní elektrická vozítka na dopravu balíků a pošty, protože nikdo z výrobců nedokázal vyhovět rozpočtově a z hlediska požadavků tomu, co potřebujeme. Letos jsme nakoupili jeden z největších objemů zelených paliv a tam je taková zajímavá věc. Já jsem se ptal svého bývalého šéfa, který tu smlouvu dělal, jak vlastně ty zelená ekologická paliva vznikají a nemůžu tady před konkurencí úplně rozkrývat všechny detaily, ale je to vlastně recyklace olejů a jakoby spotřebního materiálu, který je dneska spíš odpadní. A teď taková zajímavá věc, když by vás to někoho zajímalo, koukněte na DPDHL stránky, elektrická letadla. Dobře. Tomáš Olomoucký. Tak já jenom navážu, možná jenom abyste pochopili, abych se zbytečně neopakoval, tak je potřeba říct, že obě dvě naše firmy jsou vlastněný stejným vlastníkem, a to je německá vláda. A možná bych se u toho zastavil, že tam je hrozně i důležitý ten národní postoj. A my, jestliže k Němcům zhlížíme tady u masa, což si myslím, že byl úplně úžasný příklad, nebo to, jaký vyrábí auta, tak si myslím, že bychom si od nich měli vzít i ten přístup k tomu tématu celkově, který tady dneska diskutujeme. A oni nás opravdu tlačí. Přímo ta matka nás jakoby tlačí do toho už spoustu let a my jsme taky měli být do roku 2050 neutrální, tak jsme to škrtli. Už tam máme 2040. A myslím si, že to škrtneme za chvilku ještě rychleji, že to možná bude 2035, protože těch zemí máme jenom 160, možná proto to jde o něco rychleji. Ale prostě nevidíme v tom žádný problém. Jsou to prostě elektroauta, je to čínský vlak, který prostě sem přijede místo toho, aby jsme spalovali toto drahé palivo někde na moři. Ale jak jsem mluvil o tom umědomění, tak řeknu jenom dva takový příklady, konkrétně byste viděli, na jakou brzdu narážíme. První je třeba vodík. Já usiluju o vodík v České republice už více jak 5 let. A víceméně už máme, my máme dneska vodíkové aplikace v Německu, v Rakousku úplně běžně. A v celé České republice na ministerstvu průmyslu je jenom jeden jediný člověk, který rozumí vodíku a který dělá všechny ty normy. Bez nových norem prostě nejste schopni tady otevřít ani jednu čerpací stanici. Takže prostě čekáme, až budou aspoň dva a dopíšou to. Druhý je i ten postoj třeba těch Němců. Když si objednáte, každý objednáváme zboží z e-shopů a prostě ta rozmazlenost, ta pohodlnost je opravdu obrovská. A já jsem viděl někde žebříček nejnáročnějších zákazníků na e-shopy a suverénně Česká republika vede v tom, že to zboží chce teď hned, ten samý den. To v Německu neznáte, takovýhle standard neznáte, ten Němec si klidně počká 3 dny, protože to bude mít ekologičtější, bude to mít ještě možná o něco levnější. Ale v těch Čechách je prostě to povědomí a ono to je daný tou bagatelizací přístupu k životnímu prostředí, že tady byl nějaký pán, který říkal ten zelená, modrá, jaká je vlastně ta planeta. Je to souvisí to s tou výchovou a souvisí to opravdu s těma elitama, který jsou, nebo respektive spíš nejsou vzory. Jo? V tom Německu se to tolik nediskutuje, je to možná částečně až jako o ideologii, ale tam bych řekl, že opravdu těch dobrých příkladů a těch dobrých tahonů, těch lidí, o kterých se dá opřít, a těch odborníků je prostě mnohonásobně více. Jenom rychlou reakci, jestli můžu dokončit sekci logistika. My jsme tady s kolegou... My jsme s kolegou neřekli jednu zásadní věc. Logistika už podle názvu je o tom, jak chytře propojit bod A s bodem B. A vlastně nejvíc práce, a to tady nezaznělo, jsme odpracovali na plánování jakoby těch network routes, jak se tomu říká. A když by vás to zajímalo, tak DHL každý rok vydává takzvaný Global Connectedness Index, jak jsou propojeny které lokality ve světě. A letos máme novinku a je to New World Trade Report 2022, kde jsou naprosto aktuální data, co, odkud, kam a proč a jak se vozí. Tak, děkuju. A paní Koutková, tak dáme ještě šanci. Nebo takhle, dám teďka prostor Michalu Žákovi, než dojde mikrofon. Tak. Napadá spousta poznámek, ale není čas, tak jsem tady sám. Jsme u prvního bloku. Já vím, já jsem jenom chtěl říct, nechci si úplně jako
Můžu si trošku píchnout, ale píchněte. Neberte to prosím nikdo osobně. Tady jde potřeba. Když jsem začal studovat meteorologii v roce 1996, tak už v rámci klimatologie, co jsme měli, existovaly publikace Národního klimatického programu, které vlastně zachycovaly projekce dopady změny klimatu na území České republiky ve druhé polovině 90. let. A je to přesně takový ten případ té studie, že kde se řekne prostě, co máte udělat v těch různých sektorech, aby se ty dopady minimalizovaly, aby ta ekonomická stránka prostě byla jakoby lepší, nebo ta bilance. Jako většina těch studií to skončilo v šupliku v tom ministerstvu, že jo, grant byl zaplacen a skutek utek. Třeba velmi hezké, že jo, klasické doporučení, udělejme něco s těmi smrkovými monokulturami. Před 25 lety nebo kolika, pak teď přišly, že jo, ty horká, suchá období a samozřejmě kůrovec, kalamita prostě bezprecedentních rozměrů a teď prostě se všichni diví, nebo většina lidí diví, co se to stalo a proč se to stalo a tak dále. Takže to je jenom takové trošku tahle ta věc. A druhá věc, vlastně třeba, teď to nemyslím jako tady osobně, ale myslím jako i vůči těm politikům a tak dále, z hlediska klimatologů, té klimatologické komunity, už vlastně v nultých letech byly poměrně jasné projekce a poměrně jako vysoká pravděpodobnost toho, co se bude dít, jak by to mělo vypadat dále. Čili už přes nějakými 15-20 lety to byl poměrně jako jasný vědecký vlastně podklad k tomu, jak vlastně začít rozhodovat, posouvat někam tu společnost. A bylo třeba velmi zajímavé pro mě, já jsem tehdy byl, teď to je to samozřejmě uhlíkově neúplně pozitivní, na konferenci v Austrálii v roce 2009 a bylo velice zajímavé sledovat ten rozdíl tamní společnosti, jak před 13 lety tomu přistupovala a pak se člověk vrátil sem, že jo, kde prostě byl na hradě pan profesor a jaká tady byla jakoby obecná nálada k tomuhle tomu. Čili to je samozřejmě takové, jenom takové doplnění. A pak ještě možná k té logistice, ale to je spíš jakoby logistika osobní takové to postěžování si, že prostě my jsme tady, že se říká rychlovlaky a tak dále, ale prostě kam my jsme se jako republika za těch 30 let, co se o tom povídá, jako posunuli, no neposunuli moc. No. K tomu já nechci nic moc říkat, já jezdím za svými 80-letými rodiči 160 km 3,5 hodiny. No, ale jako já nemusím zlížet k Německu, stačí se podívat do Rakouska, který není až tolik vzdáleno a jako kdybychom se inspirovali alespoň z poloviny toho, co dělali v Rakousku, tak by to byl velký posun vpřed. Přesto uhlíková stopa podle pan profesora v Německu je horší ještě než naše, ale Ne. My obráceně. Naše horší. Naše horší. No dobrá. Paní Koutková. Ne, o málo. Dobrý den, Lucie Koutková. Vysoká škola Žitava Zhořelec, partnerská škola Technické univerzity v Liberci. Já bych ráda tu otázku dnes otočila. Mně se líbí velmi, že se ptáme průmyslu a komerční sféry, jak být klimaticky neutrální a jak zajistit zelenou budoucnost, ale není to náhodou tak, že my jako vysoké školy máme naprosto stejnou společenskou zodpovědnost, měli větší, a že my bychom měli mít koncepty klimatické neutrality, kdy bude tool klimaticky neutrální, kdy bude moje vysoká škola klimaticky neutrální. Co pro to můžeme my udělat? To se vlastně ptáte mě. Ano, to se ptá vás. Já tady mám ale vyšší šajby. Pane děkane, chcete k tomu něco říct? A já pan prorektor, až jsem pana děkana viděl tamhle. Tak kdo tu je nejvyšší? Tak a já u mě... Já si ráda počkám na odpověď, ale vlastně tím chci říct, že si myslím, že vysoké školy, ať už v Čechách nebo kdekoliv jinde v Evropě, mají v této oblasti velkou zodpovědnost a že tuto zodpovědnost zatím nepřijali za vlastní. A stejně jako se ptáme dnes panelistů, tak bychom se měli ptát sami sebe a něco pro to udělat. Já souhlasím, tak, ale my se musíme posunout. Nicméně, pan prorektor, zajistě si spacáky. Já jo. Můžeš slyšet? Bývalá paní kolegyně mi to nebylo. Já nebudu mluvit hodně dlouho, ale paní kolegyně z vysoké školy naší partnerský mě k tomu vyprovokovala. A když tady máme zasedání akademické obce a řešíme různé strategické vize univerzity, tak po nějaké ne příliš dlouhé chvíli padne otázka, a co tady uděláte s parkováním? Máme 7 000 studentů, 1 200 zaměstnanců.
A všichni by chtěli slyšet, že tady vybudujeme parkovací plochu, kam se vejde 8 000 automobilů, aby každý mohl přijet, pokud možno sem pohodlně autem. A to včetně třeba některých studentů, kteří tady bydlí 15 minut pěšky na kolejích, že jo? Takže ono je to o té pohodlnosti často. Já moc děkuju. To byl můj komentář. Mirku, moc děkuju. Ano. Mě to zajímá. Děkuji, že jsem to já, paní doktorko, teda děkuju za ten dotaz. A já bych přece jenom možná jako trošku pozitivněji. Jako udělali jsme teď dostavbu nad kotelnou, která má zelenou střechu. Je to snad úplně první zelená střecha v Liberci. I naše nová budova, co se tady projektuje, doufejme, že se dočkám. Aspoň ve svém životě, když už ne ve svém funkčním období, tak by měla mít zelenou střechu s velkým rezervoárem vody, která bude sloužit pro chlazení té budovy. Takže jako jsou tady minimálně teď poslední dobou. Myslím, že my jsme zaspali minimálně 15 let, ale aspoň poslední dobou vidím, že se tady přece jenom aspoň trošku něco děje. I vlastně ta budova, kterou bychom měli mít, tak by měla mít takové zastínění těch velkých prosklených ploch, které by mělo zabraňovat tomu, aby bylo nutné tu budovu klimatizovat. A jako snažíme se. Děkuju. Tak já moc děkuju. Já už jsem to mezi tím přepnul do dalšího bloku, ale mezi náma, my jako proplouváme všemi těmi bloky a dostáváme se do prostoru, kam jsem si myslel, že se dostaneme. Já tady totiž mám tady v tom druhém to vlastně zelená pro environmentální budoucnost, to znamená, beru to v podstatě na základě toho konceptu udržitelnosti a těch třech základních noh. Mimochodem, tři nohy vždycky jsou lepší než čtyři, protože se nikdy nekejvají, pokud teda není jedna hodně krátká. Takže to já si myslím, že to asi je dobrý, ale zase se tady jakoby ptám, jestli to třeba ta udržitelnost skutečně není takový politický konstrukt, který jako má nám pomoci jakoby nějakým způsobem vysvětlit, proč teda děláme to, co děláme, že to děláme vlastně pro sebe. Konformita života prostřednictvím drobných větších ústupů při devastaci naší planety. Takže ta pohodlnost, to tady zaznělo. Michal Žák na to chtěl reagovat. No já jsem jenom chtěl, že trošku k té udržitelnosti těch budov, jakožto z Matfizu, že, čili součást Univerzity Karlovy, tam je trošku taky takový ten problém, že narazíme na památka, že pokud ta budova je starší a tam je dost jako těžký s tím něco dělat. A jenom jeden příklad, třeba poměrně teďka aktuální věc, únik tepla, okny, historickými okny, která jsou prostě už netěsnící a tak dále, tak máte možnost si to vyměnit za nová, ale kvůli památkářům jedno okno stojí 100 000 a ta budova těch oken má asi 200, takže je to prostě velmi problematické tohleto vlastně, jak přesvědčit potom třeba některé ty další lidi, kteří o vás rozhodují, aby v tomto případě jako dosáhlo se nějakého rozumného kompromisu. To samé třeba zeleň ve veřejném prostoru, že na některých historických plochách a tak dále, kdy prostě argument, že tam prostě ta zeleň dříve nebyla, nebo stíní budovu a tak dále, ale nevím, parkovací auta podle mě tam taky nebyla, taky mě stíní, kazí ten pohled, ale ta jim nevadí, takže to je trošku jako k zamýšlení jako takovému komplexnímu, ale jinak samozřejmě je to trefná připomínka, ke které se snažíme nějakým způsobem také přiblížit. Tak děkuju. Pojďme k té pohodlnosti, takže Leon, chceš? No, já jsem teda jsem takhle, ale dobře. Já reaguji na každý pohyb. Ne, v pořádku. Tak asi já už se za záda jako na základce. Ale možná to, co jsem si říkal, že bych mohl říct, já jsem tady byl první tu hodinu, když tady docent Žák mluvil, mně se to moc líbilo. A dovolím si s jednou věcí hodně souhlasit a s jednou trošku nesouhlasit. Paradoxně Zdeňka zmiňoval, že to nebylo dost jako dost vyzývatelský, že to je velmi kritický, že to bylo možná moc akademický. Mně se naopak to zdálo docela jako dobrý, protože to popisovalo to momentum, nepopisovalo to jenom, co bude za 40 let, ale vlastně říkalo to už, jak se to vyvíjí v čase, jo, že už to je vlastně 50 let starý problém, že dnešní CO2, který dneska nám zvyšuje tu teplotu na planetě, tak vlastně už je dílo našich dědů a otců, co kalili ocel ve Vítkovicích a podobně. Takže vlastně
Mně se to zdálo docela jako dobrý, jo, že nás to všechny asi vybudilo z té letargie, pokud nějaká někdo ještě v ní teda je. S čím si dovolím lehce nesouhlasit, ale to není chyba docenta Žáka, to je podle mě chyba všeobecná, že my tomu říkáme vůbec global warming, jako nějaký oteplování klimatický. Jako to je podle mě název, který je matoucí, lidi dost nechápou třeba rozdíl mezi klima a počasí, jo, a říkají si global warming a teďka je studená zima. Tak to je nějaká blbost, tak vlastně ono to jde, jo, tak tomu vlastně nevěříme, protože je zima, tak žádný global warming není. Podle mě by se měl říkat nějaký jako klimatická rakovina, klimatický průšvih, něco takového, než jako global warming, no tak bude teplej. Bude reakce, bude reakce. Jo, a, jo, takže ten název mě připadá už, a to není samozřejmě chyba vaše, ale to mně přijde jako, že ten název není trefnej. A druhá věc je, my pořád mluvíme, že zachráníme planetu. A to si mě namazuje na tohle téma, my zachráníme sebe. My zachráníme lidstvo, ta planeta bude bez nás velmi spokojená. Jo, jako bez lidí, možná ještě spokojnější, čili to, jak si lidi říkají, zachraňme planetu, ty to je úplně jedno, my potřebujeme zachránit jako sami sebe a dělat to pro sebe, ty kroky, o kterých se bavíme. To je, a to je potřeba vlastně zdůrazňovat, aby lidi jako vy to zdůrazňovali ještě víc, podle mě, tyhle ty dvě věci. Michal Žák chtěl zareagovat? No pokud jde o ta označení, řekněme, my už se jako dlouho snažíme to global warming, nebo to globální oteplování jako potlačit, protože opravdu to nevystihuje tu celou podstatu, tu šíři toho problému. Bohužel samozřejmě v médiích, dneska už je to trochu lepší, nebo už je to výrazně lepší, ale třeba před těmi 15-20 lety právě rezonovalo to global warming, že? To globální oteplování. Což jenom, jak jsme viděli, nebo jak jste viděli, jedna stránka toho problému, která sebou nese celou řadu dalších, desítky a tak dále. Takže ta změna klimatu nebo klimatická změna přeneseno dneska na tu klimatickou krizi, to už je, myslím, jako přece jenom trefnější. A samozřejmě my se snažíme, já vím, že to je takový to házičvek, hrách na stěnu, že jo, stokrát opakujeme rozdíl mezi počasím, klimatem a těmihle záležitostmi a že prostě, jak se říká, jedna vlaštovka jaro nedělá, tak prostě i v době, jak jsem tam měl, že toho oteplování, zvyšujících se teplot, může přijít prostě studená zima, může přijít studené jaro, může přijít studený podzim a byla by teda samozřejmě velká smůla, kdyby zrovna tahle ta zima patřila po dlouhé době k těm podprůměrným, že jo, zažili jsme hodně nadprůměrných. Zatím dobrý, no, ale znáte to, podle nějaké cibule by mohla být zima studená, ale už se to se opakuje každý rok a jednou za 10 let to vyjde samozřejmě. Jasně. Ale jinak té konformitě nebo tak, určitě je to no, i o tom, že opravdu se budeme, to slovíčko úspory, které tady zaznělo, nebo už se tady několikrát prolíná, tak možná jako úplně nerezonuje tolik jakoby v té osobní spotřebě, úspora té osobní spotřeby. My se tady bavíme hodně, nebo tady jsou hodně ty firmy, úspory firm a tak dále, energie, což je super, ale pak i to naše, což samozřejmě, že jo, trošku jako zase podrývá tu zvyšující se spotřebu a tu prosperitu a tak dále, což je trošku jináčí záležitost, ale to bude až později. Ale prostě ty úspory, si myslím, té spotřeby, že jsou dost důležité. Jo, opravdu se zamýšlet nad tím, jestli prostě musím si koupit nový mobil jednou za rok nebo za dva roky, když vyjde nový model a tyhle ty záležitosti. A myslím si, že prostě ta všeobecná reklama, včetně sociálních sítí dneska, že to ovlivnění zejména mladých v tomhle tom je stále jako dost masivní na to, aby to nějakým způsobem se podařilo třeba trošku změnit. Já s tímhle tím souhlasím, my se dostaneme k té sociální udržitelnosti a pak té ekonomické, ale ono to krásně, mě tak napadlo bláznivá věc, že jo, prostě Zdenka mluvila o tom mase, teda že bychom měli méně masa, což teda... To bude dost těžký, že jo, prostě. Když teda budeme mít méně masa, tak budeme potřebovat si menší ledničky, bych řekl. Protože to dáme, tu zeleninu dáme do sklípku, tam ona vydrží, že jo, prostě, když to tak... A když budete mít méně biznisu, že jo. Mrazničky. No. Jste na to připraveni? Říkala jsem, že elektroodpadu je čím dál tím víc. Nejprogresivnější elektroodpad. My nezvládneme dvakrát tolik za 20 let, takže já se domnívám, že nám to bude stačit. Takže vidíte, udržitelnost tady je pro filmu. Tak, Zdenka. Já jsem chtěla tady jenom navázat, já prostě mně se furt vrací ten obrázek z filmu Obecná škola, myslím, že byl, když tam ta paní sousedka Libušky Šafránkový měla ten krajíc toho chleba, takhle tlustě namazaný tím sádlem a ta paní Šafránková jí říká, a že vy to snesete takhle tlustě namazaný?
A ona říká, no za války jsme nemohli a teď můžem. A myslím, že jako jsme se posunuli od toho, my sice jako můžem, jo, my můžem svítit, můžem lejt tu vodu z těch kohoutků, můžem jezdit autem, můžem parkovat někde, jako no, můžem. Tady moc ne. Jo, ale za A nepotřebujem, jo, a jak moc to jako fakt potřebujem, a jako, aby jsme se dali pozor na to, aby jsme ještě nějakou třeba dobu vůbec mohli, jo. Takže jako mně přijde, že tam je jakoby důležitý změnit tohle uvažování, to, že můžu, že si to můžu dovolit, že třeba na to mám ty peníze, tak ale spíš se umět vyhodnocovat fakt, co je, jako, co fakt nezbytně potřebuju, vlastně sestoupit z toho, co jsme si jako říkali, tak můžem, ne? Tak můžem prostě. Krásně, krásně. My, Pavličku, krásně směřujeme. Tam byl první dotaz. Jo, tady máme dotaz dokonce už připravený. Dobrý den. Tak dotaz. Pavličková Lucie, teda absolventka. Mluvíte tady o té spotřebě a o spotřebitelích jako jednotlivcích. Na druhou stranu zamýšlíme se i nad tím, že vepřový maso stojí méně než paprika v kile. Takže ten spotřebitel by v celku rád třeba, ale bohužel třeba finančně a ekonomicky to nezvládá. Druhá stránka teda u těch ledniček a praček. Já bych v celku ráda koupila pračku, která mi 20 let vydrží, abych ji mohla vyměnit až za 20 let. Ale to už je zase otázka na výrobce těch praček. A není to jenom nemáme, o spotřebiteli, nemáme. Protože prostě byly určitě pračky, které vydržely 20, 25 let, ve kterých prali naše babičky a maminky, které teda přišly. Ale dneska už ne, dneska si koupíte lednici a jste rádi, když vám teda 6 let vydrží, ale potřebujete ji pro tu rodinu jednu, ne 20, že jo, to neříkám, ale tu jednu. A když ji potom vyměňujeme každých 6 let všichni my tady, tak je samozřejmě jasný, že pro tu recyklaci je jich najednou víc, nežli před těma 10, 15 lety. Není to potom spíš otázka na ty výrobce, než jako na nás, jako na spotřebitele třeba i? Počkejte, teďka to je velký zmatek hlasování. Hlasování tamhle bylo, tamhle o tom vím, ale teďka dám Ladě prostor. Já bych poprosil, tam byl asi další dotaz a nezapomeneme na nás, jo? To je dobře, to je výborný, ptejme se, diskutujme, Lada. Vracíme se i tady k to téma, děkuju za něj, protože je to velmi diskutované téma a je to zase otázka nabídky a poptávky. Takže pokud si rodiče koupili pračku vyrobenou v České republice před 30 lety, dali za ní celý plat, tak vydržela určitě déle a my se skutečně do dneška setkáváme s tatramatkama, s podobnými kousky, které dneska už patří do muzea. Každopádně výrobce řeší moderní zařízení. Trend je, že chce mít každý hezký spotřebič, nevydrží, nechce ho mít 20 let, myslím si, že většina nechce, a chce, aby byl poměrně levný. Takže to zase znamená, kde se to vyrábí, kde se levně vyrobí. A pak je otázka, jak dlouho to vydrží. Když se tady zmiňuje biznis, tak my se pohybujeme, my elektroodpad, plastový odpad, se pohybujeme v nějakých rámcích. Vytváří nám je česká politická scéna, vytváří nám je Evropská unie. A už, i když se nám to zdá pomalý, nemůžeme třeba reagovat tak i rychle, jak biznis by mohl reagovat. Narážíme tam na překážky, diskutujeme to zdlouhavě, ani si třeba nedovedete představit, co my musíme absolvovat, aby jsme mohli k nám na recyklační zařízení odpad z Evropské unie dovést. Na skoro každou dodávku potřebujeme dneska povolení, oboustranné povolení. A dneska já jsem 15 let ve firmě a 15 let slyším ekodesign. Pro mě je to podobné jako oteplování. Pořád se o tom mluví a já pořád na to čekám. Jako manželka inspektora Kolombo. Tak, já bych poprosil... Doslova. Tam byl dotaz, pak pan Miroslav Opa. Michal, musíš počkat, že tam byl dotaz, ale všechno mám pod kontrolou. Ještě Tomáš tam byl, ano. Dobrý den, Aleš Novák, Fakulta architektury. Já možná mám podobnou námitku, jako tady byla, jenom s tím masem třeba, že já vlastně osobně to mám tak jako trochu rozhodnutý, že bych nejradši jedl tak jedenkrát týdně maximálně, přijde mi to i takový přirozený, dřív to tak možná bylo, přijde mi to zdravější.
Akorát vlastně taky často jako narážím na to, že sám nemám čas úplně vařit a v těch restauracích často prostě jenom smažák vegetariánský, často i možná i v menze, kde jsou nějaký dobrý vegetariánský jídla, tak tam není takový výběr. Jakože vlastně pořád ten celkový systém na to není nastavený. Kdyby to bylo, tak já bych to vlastně uvítal. Jo. Já si často dám třeba masový jídlo, protože tam buď nic není, nebo nechci si dávat pořád dokola smažák a tak dále. Dobrý, děkuju. Miroslav Opa. Tamhle bych poprosil, byl dotaz na kraji. Protože pak pověří zpátky tam. Já bych zareagoval na to maso. A na to, že v podstatě jakým způsobem si můžeme nastavit priority. Já nevím, jaký je třeba teďka podíl, kolik vydává Evropská unie na dotace do zemědělství. Mám pocit, že v roce 2002, kdy jsem to z nějakého důvodu přestal sledovat, tak to bylo 60% rozpočtu Evropské unie. Tak nějak tohleto číslo šlo do zemědělství. Kde jsme si vytvořili, v podstatě, kde jsme si to ekonomické prostředí tak polámali, že je velice těžké to vrátit zpátky. Proto nám z toho vychází ta paprika dražší než to maso. Protože zkrátka a dobře, chovatelé dobytka mají větší páky na to, aby v tom pokrouceném prostředí mohli fungovat. A je to o tom, co jsem říkal na začátku, že ve chvíli, kdy se dostaneme zpátky do toho nekomfortu, třeba tím, že těch 60%, já nevím, kolik to je teďka, může to být výrazně míň, ale tyhle ty procenta, když je dáme do toho, a tím navazuju na otázku pana docenta, třeba do toho, že se budeme opravdu intenzivně zabývat tím, jak snížit energetickou náročnost výroby, tak se možná posuneme dál, ale vychází to z toho, že se musíme my dostat do toho nekomfortu. Jo, jedno je to 60%, 40%, ale je to prostě spousta peněz, který vytváří v podstatě, který láme ekonomiku. No, děkuju. Tomáš Olomoucký, pak otázka. Já jsem chtěl jenom krátce reagovat na ty ledničky, pračky a podobně. Já jsem tady v tom zase optimista a dokazuju to čísla, že právě ta cirkulární ekonomika, jako i ten druhý život výrobku, že funguje. Máme tady dva řečníky, který v tom dělají a ono to je opravdu i u nás v logistice. Přibývají refurbishment centra tady v České republice, kde se třeba nevím, ve Velkých Bílovicích opravují vysokožvičné vozíky nejmenované firmy. V Ostravě i v Praze se opravují třeba mobilní telefony, které vlastně mají ten druhý život, ten výrobek má zase ten svůj druhý život. A tato část ekonomiky opravdu jako dramaticky roste. Já si myslím, že to je jenom otázka času, otázka nějaký komunikace, otázka i ceny, že ty pračky jsou až příliš levné, lidi kupují hodně levné výrobky, u telefonů už je to dneska úplně někde jinde. Tak je to otázka času, kdy se prostě můžou objevit i takovýhle refurbishment centra na pračky a na ledničky. Jo, možná by tomu pomohla nějaká dotace, nějaká ekologická dáň a podobně, aby to urychlilo, ale dneska to opravdu ten trh už si žádá takovýhle druh výroby. Výborně. Tak tamhle byla. Dobrý den, mé jméno je Olga Revucka, já jsem doktorantkou ekonomické fakulty a protože jsem před obhájobou, tak v podstatě si dovolím velmi provokativní poznámku. My tady zdůrazňujeme to, že v podstatě je špatné být pohodlný a v podstatě využívat všeho, co ekonomika nabízí. Ale já bych se chtěla zeptat, kdo z nás má mobil starší než 5 let? Super. Ježíš, to jsem ve špatném prostředí tady. Jo. Ale a další věc, kdo z nás přišel pěšky? Jo, takže super. Nicméně je to otázka k zamyšlení se ohledně sebereflexe, především ohledně sebereflexe. Ale moje otázka je na pana docenta Žáka a to, kolik máme času. V podstatě s tím tempem oteplování lidské tělo se neumí vypořádat s teplotou 48 stupňů, pokud si dobře pamatuju, začínají selhávat orgány a podobné záležitosti se začínají dít. Takže moje otázka s tím tempem oteplování, které máme, kolik máme času bez klimatizace, tak abychom v podstatě nezačali padat jako mouchy trochu. Tak, děkuji za tu otázku. Já myslím, že o tom byla přednáška pana Michala Žáka, tak můžete
bral jste už ten mikrofon, že chcete tak k tomu chcete. Ještě říct. Kolik máme času teda? No, ono se to těžko samozřejmě řekne takhle jako přímo nějaké konkrétní číslo, ale pokud to vezmeme, kolik máme času, řekněme, než se ta naše planeta ohřeje o ty 2 stupně Celsia při současném, řekněme, tempu spalování fosilních paliv, tak toho času je opravdu tak 20 až 30 let. A 2 stupně už jsou opravdu hodně. S velkou pravděpodobností už přitom překročíme řadu těch bodů zlomu, kdy to bude znamenat pro řadu oblastí nevratné změny. A teď nemluvím jenom o alpských ledovcích, mluvím o Grónsku, o amazonský prales, korálové útesy a tak dále. Ještě Miroslav Opa chce zareagovat. Ale možná jsem optimista, pardon. A právě v tom, co teďka říkáte, pane docente, je za mě zakopaný pes. Ve chvíli, kdy řekneme za 20 až 30 let, tak sice říkáme pravdu, ale většinový populaci, ty si řeknou, jo, za 20-30 let toto ještě párkrát změníte. To bude stejný jako s tím, že když jsme chodili do školy, tak bylo zdravý mlíko, pak nebylo, pak byl dobrý cholesterol, špatný cholesterol z vajíček a v podstatě to dává do optiky vlastně třetiny, v některých případech poloviny lidského života, což už je pod rozlišovací schopnost většinové populace. Děkuju. To je přesně ono. Já bych řekl, že o tom byla ta první polovina dnešního setkání a ta druhá je o tom, že máme tolik času, kolik si uděláme. Jo. Takže, Michal. Dobrý den, mé jméno je Michal Ota. A tady na akademický půdě může být jistá kontroverze názorů. Tak já trošku řeknu něco, co tady jako ještě nezaznělo a přitom si myslím, že to je jako důležitý si u toho uvědomit. Jo. Co můžeme udělat každý z nás? Tak kolikrát tady padalo, že třeba děláme to, že místo toho, abychom jezdili, tak se připojujeme přes Teamsy nebo přes jakýkoliv jiný aplikace. To je náš přístup a náš příspěvek k tomu, co můžeme udělat. Ale tím to pro nás jakoby osobně končí. Tím jsme my přispěli k tomu, že můžeme snížit teplotu, nebo že se spotřebuje míň ropy nebo benzínu a podobně. Ale podívejme se na to z širšího komplexu. Co to znamená, že se všichni připojíme přes Teamsy? To přece znamená, že někde na světě, nevíme kde, někde na světě, musí existovat nějaké servery, které všechny tyhle ty data zpracují, které jsou chlazené, který spotřebují enormní množství energie. Zajímá nás, kde se vyrábí energie na servery, aby my jsme se mohli připojit přes Teamsy? Ne. My jsme se připojili přes Teamsy, necestovali jsme. A teď si vemte nejenom spotřeba energie, ale tyhle zařízení. Z čeho se vyrábí tyhle zařízení? Velké množství plastů, velké množství kovů. Jsou tam drahý kovy. Jsou tam kovy, které se vyrábějí kolikrát ve třetích zemích, ve velmi energeticky náročných podmínkách se těžej, vyrábějí, zpracovávají, pak se distribuují, převážejí se po celém světě, aby se ve výsledku vyrobil server. Kde se bere tahle energie? Opět zajímá nás tohle. Třeba se jednou ukáže, že to připojování na Teamsy, když se všichni budeme připojovat, je možná ve výsledku daleko větší zvěrstvo pro tu planetu, pro tu těžbu a spotřebu elektrické energie, než ty letadla a auta. Já to nevím, čili neberte mě za slovo. Ale když mluvíme o tohle z těch věcech, tak zamysleme se i na tom, kde ty technologie všechny, ty přístroje a to, co tady všechno využíváme, kde se to vyrábí, co se tam dává, že to něco taky stojí. A tuhle energii v těch třetích zemích určitě nevyrábíme v takovém rozsahu z obnovitelných zdrojů a podobně. A ono i výroba solárních panelů taky zase se z něčeho vyrábí a podobně. Ale to už nechci rozbíjat, já jsem to chtěl ukázat jenom na tom příkladu Teamsu. Takže je potřeba si uvědomit, že ten náš příspěvek kolikrát zatěžuje tu planetu, ale je to jenom o tom, že my to nevidíme. Ale přesto jako kladně hodnotím samozřejmě přístup všech firem, který tady byl prezentován, že určitě je lepší dělat něco než nic. Ale jenom jsem to tady chtěl zmínit, ať si taky uvědomíme, že ta naše úspora v tom celosvětovém hledisku vůbec za úsporu být nemusí. Děkuju. Tak si to žehlil na záběr. Filip? Já moc děkuju za tuhle otázku, protože jsem jí měl na jazyku. A teď je veliká móda cloudových datacenter. A já budu ještě malinko, říkáme tomu confronting brutal facts, téhle metodě, jenom YouTube. A my streamujeme přes YouTube.
má z hlediska neměli přesně jsme, téhle logiky, má velikou spotřebu. Takže myslím si, že v případě tohohle streamu panu Žákovi neurychlíme to červené světlo tolik, jako v případě videí a hodně puberťáci to mají jako v oblibě. To znamená, ano, je to o nějakých spotřebitelských chováních a preferencích a dneska, když jedete tramvají a čtyřletý dítě se nudí, tak maminka místo, aby se s ním koukala ven, tak mu strčí mobil a kouká se na pohádky a ty se streamují někde z toho cloudu. Ale aby to neznělo takhle pesimisticky, já můžu říct za nás, za naši společnost, že máme veškerou energii už nakoupenou zelenou a poměrně zásadní věc, která se nám povedla, tak je míra virtualizace. Teď budu trošku technologický, ale když jsem to tady vystudoval, tak mi to snad prominete. Že to jsme to dělali. Za posledních pár let jsme zhruba zpětinásobili počet nebo objem výpočetní kapacity při klesajícím počtu serverů a klesající spotřebě téhle energie. Takže existuje na to řešení a poslední komentář k té recyklaci a materiálech. Já jsem letos dodělal jednu globální smlouvu s jednou společností ve skotském Erskineu, kteří nám dokážou 98% hardwareu zrecyklovat, takže se to přepoužije někde jinde, případně se použijou ty suroviny. A jen tak mimochodem se zmínili, že oni na tom globálně, ne na nás teda, ale na tom objemu recyklovaného materiálu vydělávají zhruba $500 miliardy ročně, takže je to i ekonomicky zajímavý model. Super, ještě Miroslav Otak, naopak chtěl k tomu něco říct? Já bych vám doplnil, když jsme na půdě ekonomické fakulty, je fenomén úspory z rozsahu. Ve chvíli, kdy budeme mít sdílená úložiště, tak nás to selským rozumem ekonomicky a na spotřebu energie vyjde pravděpodobně míň náročně, než budeme na starých počítačových herkách si každý držet svoje vlastní data. K tomu, co jste říkal, nezaznělo tady, že uhlíková stopa tím, že přejdeme na Teamsy nebo cokoliv podobného, bude nulová. To tady nezaznělo. Zaznělo tady pouze to, že je radikálně nižší. A pokud si to jednoduchou matematikou spočítám, jo, mám-li letět reportovat do Francie na dvouhodinový meeting, tak to pro mě znamená, že projedu zhruba 4 litry benzínu cestou na letiště, já nebo taxikář, 4 litry zpátky, protože to je poměrně daleko. Pak stojí strašný peníze kerozín do letadla a i to jde hálky, stojí spoustu peněz kerozín do letadla. To samé zopakuju ve Francii. Jo, to znamená, že že to udělám na dálku, tak jednoduchým propočtem je prostě násobně čistší záležitost, než když jsem tam lítal. Jo. Tak přijde to na doplnění k tomu, co říkal kolega. To bylo doplnění, takže jako... Dobře. Já si myslím, že posunu slide, protože my jsme už o těch sociálních vlastně věcech mluvili, ale ještě máme další absolventa tady, pan Markl. Dobrý den, Markl. Já tak nějak navážu tím, co kolega řekl nahoře ještě malinko. Je to věc, dneska tady zaznělo spoustu věcí, něco z toho já si osobně pokládám za dezinformaci a greenwashing. A chci se zeptat, jak vy jako podniky se stavíte ke greenwashingu, protože některé informace jsou, řekněme, zavádějící, co se propagují a tím, že jsem byl student marketingu a mezinárodního obchodu, tak mě to zajímá. Dobře, greenwashing. Nechci, aby jste řekl, od koho jste slyšel greenwashing dneska, já myslím, že tady snad nebyl. Tak, ale názor na greenwashing. No, já možná začnu, protože si skutečně nejsem vědom, že by tady zaznělo něco, co fakticky není podloženo. A z pohledu korporátu my nemáme jinou možnost, než se tahle udržitelnosti věnovat. Protože pokud jsem za 10, 20, 30 let pořád ještě být v biznisu, tak ho určitě nemůžem dělat tak jako dneska. A proč si myslíte, že to tak není? A proč si to myslíte?
Tak to si myslím, že je na další akademickou debatu. Já bych navrhl následující. Jednak už nemáte mikrofon, tak vás nemáme v online vysílání. A jednak tak máme krásný prostor, abyste si to, pánové, vyříkali spolu. Jo? Takže já rozumím. Jo? Tady je samozřejmě zaznívá, co ty firmy dělají, jaký mají cíle, jaký mají KPIčka. To je další blok. My tam půjdeme rychle, protože už se pomaličku blížíme ke konci. Já vím, na vás jsem zapomněl. Jasně. Ale myslím si, že tyhle ty věci právě, proto tady jsme, aby jsme, až to skončí, tak se sešli a opravdu si to řekli na rovinu. Tak, co jste? Venku a při vínku. Tak. Poslední otázka. Já jsem už přešel do sociální roviny. Tady mám jednu větu, na kterou bych chtěl, aby jsme zareagovali a pak přejdeme do té ekonomiky a energii. Petr Pliške, dobrý den. Dobrý den. Bych chtěl navázat na slova, které tady řekl Leon, a myslím si, že pokud se tady bavíme o nějaké nutnosti změny nebo akcelerace změny, kterou teda tady pánové už prezentují, že se nějakým způsobem děje, ta motivace tou prezentací pana Žáka byla jednoznačná, tak je jakožto projekt vždycky závislá na správné volbě slov a pojmenování, protože nechci parafrázovat jednoho pána z jednoho filmu, že lidská řeč by měla být v galaxiích zakázána pro svoji škodlivost, a to tím, jak my chápeme ty výrazy. Ale chtěl bych, i když jsem si vědomý, že jsme hostem teda ekonomické fakulty a já jsem absolvoval už před 35 lety, tak mi jenom řekněte, učí se ještě dneska želenost jako synonymum pohodlí je hybnou silou pokroku? Že lenost je hybnou silou pokroku? Ano. Učí se to ještě dneska nebo ne? Tak já úplně nevím, v kterým předmětu ekonomické fakulty. Home office. Tady jste to zmiňovali jakožto progresivní věc nenaplňovat obrovské budovy. Jo? Já jsem přesně k tomu chtěl něco říct, no. Jo, protože tady zaznělo vlastně, že musíme mít nekonformitu, jo, prostě, abychom to posunuli. Ne, jo. Já s tím nesouhlasím, stejně jako nesouhlasím s tím, co se týká té výpočetní techniky, protože vždycky, když se lidstvo dostane do nějakého fokusu, zaměří se na nějaký problém technologický, tak teprve tehdy je vývoj. Jo? Vemte si to, jak rychle se dokázala jedna země zmátořit, když někdo poslal nějaký stroj na měsíc, aby tam dostali svýho člověka. A tohle je ta samá situace. Jo? Ve výpočíně netušil jsem, že teda tady budu prodávat i to, co jsem se leta živil jako ajťák, ale když já jsem měl první počítače, to souhlasím s panem Opou, tak měl neuvěřitelnou spotřebu na svůj pidi výkon, který dneska nedosahují telefony ani 10 let starý. Dneska ty počítače jsou zaměřovaný podle Moorova zákona ne na vysoký výkon, že ten v životě nikdo nepotřebuje už dneska z nás obyčejných smrtelníků ani v datacentrech. To nejsme schopni jako lidi použít, ale na spotřebu. To zná Moorův zákon, funguje dál a ten vývoj, co sledují, stále funguje. Takže já to vidím jakožto správný posun přestat létat letadlem a fyzicky někam jezdit i na kole, ale spíš využívat ty technologie, které umíme. A to, že někdo řekne, uran je škodlivý, protože má to tak, jako Evropská komise navrhla kdysi, byl kolem toho velký humbuk, že uran není správný. A já si říkám, že tam nesedí úplný blbci, který by řekli, že nebudeme mít uran a budeme mít jenom vítr, když všichni vidí, že ten vítr není konstantní záležitost, ale on existuje thorium. A pak jenom otázka, znova navážu na Leona, pokládat ty správné otázky v ekonomii, proč kupujeme dražší papriku, proč kupujeme, vyměňujeme pětkrát pračku, protože já jako prodejce v uvozovkách pračky prodám 3 pračky po 5 000 než 1 za 20. A ekonomové učí, aspoň tak to já slýchávám jako neekonom, že důležité je HDP a ty tabulky a ty čísla, ty KPIčka, na kterých chcete narazit. A pokud se nezmění něco v tomhletom hodnocení, tak ta motivace k těm úsporám a k té kvalitě a k té obnovitelnosti, udržitelnosti bude o to těžší. Takže to je jenom trošku balon zpátky k vám. Dobře, chvilku jsem se ztrácel, ale jen musím říct, že já jsem v podstatě líný člověk a jediný, co mě léčí, je pracovitost. Jo? Takže já osobně, jestli učíme, že lenost je základem pokroku,
Nevím, jestli to patří jako do naší ekonomické výuky HDP, tohle to rozumím vám, máme tam celý blok, který teda bude muset zkrátit, ale v podstatě to poselství od vás jsem nezachytil, jestli to byla nějaká otázka, nebo jestli to bylo, že teda máme změnit ekonomickou výuku a učit, že lenost je základem pokroku. Výborně. KPIčka. Výborně. Tak co říkáte, půjdeme na tu ekonomiku, ne? Tomáš Olomoucký. Já jsem tady jenom chtěl říct, že tady jsem dal takový, jako hodil jsem tady, že vlastně Čech tráví v práci v průměru 35 let, prospí 25, průměrní věku na 76, 90% z toho je uvnitř budov. Takže vlastně, co vlastně si chceme udržet? Jo? Jako v tom sociálním prostoru. Jo? Protože zase bavíme se o té udržitelnosti, ale co to ta udržitelnost je, pak tady je nekomfort, komfort, jo? Tak už se blížíme ke konci. Pojďme na tu ekonomickou, Tomáš Olomoucký. Já jsem si chtěl reagovat jednou větou. Já si myslím, že jsme tady nikdo nekritizoval lenost, že jsme spíš se bavili o rozmazlenosti a spověkanosti jako nás, že prostě místo toho, abych dítěti říkal pohádku, tak to s tím, trochu tak kritizování takže ekonomické výuky. Já myslím, že jsme kritizovali úplně něco jiného. A ještě tamhle jedna ta otázka, myslím, že to je otázka měřitelnosti, jestliže jsme dneska schopní měřit kalorie, kolik každý jídlo má prostě kalorie a podobně, tak stejným způsobem prostě můžeme měřit, jaká aktivita má ty emise. Je to samozřejmě složitější, ale prostě dneska to funguje. Jo. Myslím, že se o to všichni prostě snažíme. Je potřeba někde začít, jenom nečekat na ty ostatní, až to spustí a prostě začít u sebe. Já rád řeknu, co říkám rád často, základem je snaha a touha. A tady to je taky, jo. Tady prostě ta měřitelnost a tak ty KPIčka jsou pro každého trochu jako jiný. A jestli jsou špatně dobře stanovený, jako jestli to vůbec má být o KPIčkách. Zdenka chtěla reagovat. No, já jsem se ještě zasekla na té předchozí větě, se přiznám, že základem je snaha a touha a ta vychází z hodnot, jo. My jako potřebujeme nějak dostat možná hodnotu těchto věcí do toho hodnotového systému, do kulturního, prostě říkat si, že tohle, aby to pro nás vlastně bylo důležitý. A teď se přiznám, že nevím, co je první. Jo. Jestli první je to, že nějaká instituce řekne, a teď už neměříme HDP, ale měříme, nevím, už se začíná měřit i index štěstí třeba v různých zemích, jo, nebo nějak to pojmenujeme, aby to KPIčko mělo v sobě i určitý atributy udržitelnosti, protože HDP a jiný ekonomický ukazatele samozřejmě vedou k tomu vytěžování, řeknu to tohle slovo. A nebo je první to, že my si to uvědomíme, že je potřeba prostě ty hodnoty jako přenastavit jinak a vlastně ta změna půjde spíš od lidí nahoru. Jako nevím, no. A pak je otázka ta hodnota a cena. Samozřejmě, no. Jo. No. Jo, takže ale vlastně to pojmenovat tu hodnotu, já se zase prostě vrátím k tomu. A vrátíte se, kolik stojí život. Kolik stojí život. Tak. Tak. Platíme za něj, nevím, neplatíme. Máme někoho? Máme. Naše absolventka, skvělé. Kde máme mikrofon? Jo. A Pavel chtěl taky. A ještě někdo teďka mávněte, určitě to někoho zapomněl, že vás bylo hodně. Tak, ještě nevidím. Tak. Dobré poledne našim panelistům. Já bych navázala na i pana Opu, který zmínil Evropskou unii a částečně se teda zeptala pana docenta. Když byste se zamyslel nad tím, jak urputně a opravdu sprinterským tempem Evropská unie míří k té zelené energii, není zde otázka i to, jestli částečně není to příčinou té hospodářské krize či ekonomické krize, ekonomické evropské krize současné, vlastně to extrémní tempo, nebo z pohledu klimatologa si myslíte, že to tempo je ještě pomalé a vlastně ta hospodářská krize tady vůbec nehrozí? Já teda nejsem ekonom, takže úplně nedokážu jako tyhle ty dvě věci, řekněme, možná správně zhodnotit zpět, to je tu věc toho ekonomického dopadu. Z hlediska toho klimatologického dopadu, nebo z klimatologického hlediska, já si myslím, že to tempo je, upřímně řečeno, nezbytné, takové to tempo. Je to, vlastně pokud
pokud opravdu se zamyslím nad tím, co jsme zažili, to minulostí, současností, budoucností, toho vývoje klimatického, tak bych řekl, že tohle je nejmenší možné tempo, které je potřeba, abychom to nějakým způsobem aspoň rámcově byli schopni řekněme, zvládnout. Jestli se klimatologové zamýšlejí i na ekonomickým dopadem, protože už nemáte mikrofon, tak aby to bylo ve stínu. Ono to není úplně jednoduché, protože ty dopady ekonomické závisí na tom, jaké řešení se zvolí. A ta řešení přece jenom jako jsou víc na těch zástupcích těch příslušných sektorů, ať už jde o energetiku, dopravu a podobně. A spíš podle mě na nich je, aby jako zvolili tu cestu, která bude mít nejmenší ekonomické dopady. Jo, tady prostě my dáváme nějaké podklady, co by bylo vhodné opravdu udělat. A teď je prostě otázka, jak konkrétně se to zvolí. A pak je to samozřejmě kombinace, že těch odborníků z daných oblastí a politiků, co si budeme říkat, nějaké politické motivace, síly a tak dále. A jak už jsem řekl, je to prostě sice lepší pozdě, než později, tak bych to řekl. Toto případě. Hezký film. A přesně. Tak. A vlastně motivace. Nakonec dopadlo celkem dobře. Tak. Motivace. Vím teďka Pavla, protože jsem ho vynechal, omlouvám se. Děkuji, Pavel Pelech, Ekonomická fakulta, asi po šesté. Já mám špatnou paměť, tak jsem si to radši napsal. Mám jedno rejpnutí, dva body a jeden konkrétní dotaz potom. Skvělá volba dnešního dne. Dneska je Světový den bez aut. Takže jsem rád, že se tady zvedlo tolik rukou. Nevím, kolik z vás přijelo z Prahy každý svým jedním autem. Místo, aby se něco sdílelo, ale budíš. To rýpnutí, to je do toho, že jestli si pamatuju správně, kdysi se dokázali všichni poměrně dobře dohodnout někdy v 80. 90. letech, že freony jsou špatně, vznikná nám ozonová díra a prostě se všichni dohodli, že se nebudou používat. A ten konsenzus na tom prostě byl. Tak je zvláštní, že v dnešní době, pokud víme, že už hrozí takovéhle dopady, takže na tom ten konsenzus není. Určitě budou zajímavé reakce. To bylo ten bod, nebo možná dotaz. Pak mám ještě jeden. Slyšel jsem, že se zlehčují tramvaje tím, co s nimi děláte. Proti tomu jde současný tlak na elektromobilitu, mám pocit, protože elektroauta jsou z principu těžší. Krom toho taky to tady zaznělo, to litium se někde vytěží, do té Číny ho asi nedoveze, plachetnice z Číny se vozí sem, ty auta jsou těžší, mají mnohem větší zase třeba opotřebení pneumatik, a to jsou mikroplasty, které nikdo neřeší, řeší se tady brčka. A pak mám ten konkrétní dotaz nakonec na pana docenta Žáka. Je nás tady teďka skoro 8 miliard, když bylo Kyoto, tuším, že nás bylo 5,5, během Paříže nás bylo nevím kolik, 6,5. Existuje opravdu vůbec cesta z té smyčky, kterou si teda utahujeme, anebo už jenom tím, že tady tolik lidí dechá? I tady vydechujeme to COčko. Ale to je samozřejmě jenom jako detail, ale prostě to pohodlí těch miliard lidí, z nich asi to podnebí, klima je důležité jenom bohužel pro menší část té planety, tak jestli ta cesta z té smyčky opravdu existuje, anebo jestli tady fakt za 150 let bude ta planeta šťastná, protože my tady nebudeme. Děkuju. Tady chtěl Mirek reagovat, já se omlouvám. Děkuji. Ohledně toho, to, co jste říkal, že došlo k poměrně snadné shodě o tom, že se nahradí freon. Ono to musí být čím nahradit. Je to o tom, že k té dohodě došlo snadno ve chvíli, kdy se začaly používat jiné chladící plyny než freon. Oni mají i nějaké čísla R220 a tak dále. Já nevím, jak to přesně funguje. Ale bylo to možné v podstatě v reálu až ve chvíli, kdy jsme k tomu měli technologickou jinou alternativu. Jo, pak to, o to to bylo snažší. K tomu, co jste říkala vy, tak tam je paradoxně to, že my kritizujeme politiky za to, že se bojí, že nejsou dostatečně rychlí a tak dále. Ale v případě třeba toho, co v podstatě teďka Evropská unie nařizuje z hlediska přechodu na
energeticky méně náročné věci a tak dále ke klimatickým vyrovnání a podobně, tak oni právě velice dobře ty klimatology poslouchají a v podstatě to tempo je extrémní a je právě volený tím, že není na co čekat. Jo, takže ano, ekonomicky to v tuhle chvíli možná nedává smysl, ale byť jsem taky ekonom, tak jako v určitý okamžik, kdy nebudu mít kde žít, tak kde ekonomika cugnu taky, tak to v podstatě přestává být důležitý. A oni vytvářejí, tímhle tím oni vytvářejí na spoustu firem v podstatě tlak a dostávají do nekomfortní situace v tom, že musí skutečně měnit to, kam zaměřují svůj vývoj, to, co vyvíjejí a s čím postupují dál. K těm autům, ano, oni jsou teďka těžší, než bylo auto, které je poháněné dieslem a tak dále, jsou těžší pouze o tu baterku. Sama ta baterka třeba do osobáku váží sama o sobě mezi 200 a 500 kg podle toho, kolik to má mít dojezd, to vozidlo. Ale jsme na začátku. Když si vzpomenete před 4 lety, před 5 lety, tady jezdili nějaký takový, jakože Tesly, že to kousek někam dojelo. Teďka už spousta těch aut při nějaký úsporným způsobu fungování je schopná dojet třeba 400 km a dokáže se poměrně rychle nabít. Jo. To, co bylo, když přijdu do toho našeho, to, co bylo ještě třeba před rokem nebo před dvěma velkou limitací pro třeba elektroautobusy, elektrobusy, tak teďka tou limitací přestává být, že jo. Tou limitací bylo, že ten elektrobus se musí na té točně na konečný nějakým způsobem dobít. Ve chvíli, kdy se to mělo dobíjet 8 hodin, tak to nedávalo smysl. Ve chvíli, kdy se bavíme o tom, že se ta doba nabití do nějaké úrovně, která dává smysl, pohybuje kolem 20 minut, tak už to dává větší smysl. A když se na to podíváme škálou času, to není tak dlouhá doba. To je otázka třeba 3 let. To si myslím, že to tempo není vůbec špatný. A to, že teďka vlastně koukáme na to, že ta auta jsou těžký. Jasně, teďka jsou těžký. Nemusí takhle zbejt od teď za 2 roky třeba. Je to otázka priorita toho, jak na to budeme tlačit. Filip. Já bych se teď pokusil spojit poslední 3 otázky, jo, protože tam od slečny v té vaší otázce zazněl velmi nebezpečný narrativ, ale to není vaše chyba. To tady zaznívá od extremistických stran a je to důsledkem záměny příčiny a následku. Jo, to zná otázka zněla, jestli náhodou evropská politika nás nedovedla do současné krize. A tam bych to spojil s tou leností, ono je to přesně obráceně. Protože jsme nezačali dřív a silnějc, tak jsme teď v té krizi, protože jsme závislí na fosilních palivech. Když bychom se drželi plánu a vizí někdy z 80. let, že jo, Římský klub, tak jsme dneska tenhle problém se závislostí na ropě a plynu vůbec mít nemuseli. A to je možná i ta cesta dopředu, do budoucnosti, protože jestli tohle není wake-up call, tak už nevím, co nás probere. Mm-hmm. Já možná jenom, jestli můžu jednu větu, jako, a řeknu jenom jako strašně rychle. My ty prachy stejně zaplatíme. Jako ono se to chvilkama tady tváří, že buď ta ekologie, a nebo ta ekonomika. Ono nás to ty peníze stát bude tak jako tak. Jo? Jenom otázka, kolik a kdy, ale tohle už zadarmo nebude. Já myslím, že to je to, co v tom apelu musí být znát výrazněji. Tady není cesta to nezaplatit. To už jako neexistuje, tenhle scénář. Jo? Já nejsem teda povolaná k tomu to říct, ale předpokládám, že to tak je. Já myslím, že tomu byl jeden dotaz na konci té přednášky, že jsme se o tom bavili, že vlastně, když to oteplení překoná určitou mez, tak prostě je levnější jednat, než sedět se zády a čekat, co někdy přijde. A myslím, že to vydáme teďka opravdu v těch extrémech, které stojí ty státy opravdu enormní prostředky na to, aby zajistili nějaké základní fungování. A situace, kdy prostě i Holandsko a takovéhle země, nebo Belgie, tuším, to byla vlastně letos, Belgie, Španělsko a tak dále, Itálie, omezí třeba dodávky pitné vody, takže prostě vás to ovlivní v každodenním životě, tak to už je opravdu taky další kontrolka, že jo, v té sérii, která nás upozorní, že je něco opravdu hodně špatně. S tou elektromobilitou, jenom tady ještě nezazněla jedna věc, nebo vlastně, jestli můžu 2 věci. Je docela zajímavé, já jsem teď měl několik besed s těmi středoškoláky
A celkově ta elektromobilita je mezi nimi vnímána dost negativně. Asi rezonují takové ty věci, jako že jedna věc ten dojezd, ale to už se zlepšilo, ale takové ty nemožnosti toho hašení a takové tyhle, ty jako, co tak různě koluje. Jo, pak samozřejmě ta otázka těch problematických kovů a těchto záležitostí a likvidace baterií. Jo, to jsou takové pojmy, které mezi nimi jako dost rezonují a docela mě to překvapilo, musím říct. Čekal jsem větší otevřenost k tomu. Ale moc jako nezaznívá, že vlastně jsou sníženy hlukové emise. Že hlukové pozadí je věc, která je dosti jako nepříjemná. Prach taky. A druhá věc je prach a samozřejmě emise, jako, tedy výfukové plyny, že jako takové samozřejmě. Přesně, že kdo znáte Prahu, Argentinská nebo Legerova, tyhle ty ulice, když si představím, že by tam byl jenom elektrický provoz, tak rázem ta kvalita života je úplně někde jinde, že jo. Ale je to prostě vždycky lepší zase na druhou stranu mít tu trolej, než si tahat tu baterku sebou, podle mě, u těch. A což třeba zrovna problém spojení Praha-Liberec, jak tady zaznělo, tak já jsem, kdo mě zná, ví, že mám velice rád vlaky, ale je pravda, že v této relaci jsem opravdu teda už byl zlomen a už tedy vlakem jsem nejel dlouho, se přiznám. Přímo z Prahy až do Liberce. Do Mladé Boleslavi ještě, jo, ale až do Liberce už ne. Ale to je prostě problém druhý. Ale z té smíčky trošku to tady zaznělo. Já jsem pořád jako mírný optimista, ale už tedy jako menší, než jsem býval před lety, že pořád tam ta nějaká cesta je a tyhle ty, ať už jde o Green Deal, konec konců v USA se také k té uhlíkové neutralitě postavili teď čelem, Austrálie, ta Čína, tam je to sice takové furt tak trošku nejasné, ale taky v podstatě ten rok 2060 se tak nějak jako by schválili. Takže je otázka samozřejmě, co udělá Indie, ale přece jenom jako většina světa se k tomu teď staví relativně jako vstřícně, takže určitou cestu tam vidím, ale samozřejmě ta cesta bude dost náročná. Já se třeba zeptám Leona, protože ten byl v Hongkongu leta, jestli to tam jako řešili, Hongkong. Hongkong samozřejmě není Čína, že jo? No teď už je. Teď už je, nebo bude. To už je zařízeno. No. Ne, tak oni tam hlavně nebyl, mají... Tak, nebyl Čína. Tak oni Číňani hlavně mají jaký pocit, tak vy, když jste nám tady 100 let dělali špinavý vzduší, proč my teďka máme být v popředí, tak my si chceme ještě výst. Aspoň 20 let, jako no, to je taková ta jejich mentalita teď. Jo, to je zajímavé. Tady byl dotaz, já bych řekl, ještě využiju toho, protože my máme diváky, nebo diváky, účastníky je blbý slovo, účastníky na sítích, tak jen výzvu, aby se také ptali. Můžete se ptát, je to maraton, už se blížíme ale ke konci, takže dotaz. A... Dobrý den, Němec Dominik. Já bych se možná vrátil vlastně k tomuhle bloku a to je vlastně o KPIčkách. A chtěl bych se zeptat, jaký vy ve firmách používáte KPIčka, například který jste našli nedávno a který se vám například hodně zlepšili, co se týče samozřejmě CO2 snížení a snížení spotřeby energií. Tak máte nějaké KPIčko, které se objevilo, řekněme, v poslední době? Já tady nechci pořád mluvit za firmy, ale třeba úplně nejjednodušší v IT je PUE, což je poměr efektivity energie na výpočetní výkon. A ten zlepšuje od té doby, co jsme datacentrum v Praze postavili. A určitě mi kolegové pomůžou tady s dalšími ukazateli. Určitě těch API je hrozně moc, že sledujeme vytíženost, sledujeme prostě prázdný kilometry, takovýhle jednoduchý věci a to všechno se zlepšuje, všechny tyhle ty věci se zlepšují. Tím, že jsme se ale bavili o udržitelnosti, že to není jenom o těch emisích, tak i samozřejmě kolik vznikne pracovních míst, které jsou třeba na zkrácené úvazky nebo kde se dají prostě zaměstnat handicapovaný, včetně třeba autistů a tak dále. Prostě tady ty čísla zase rostou. Jo. Takže tady o tom pojmu, co je ta udržitelnost, že to není jenom ta zelená, ta eko, takže bych to chtěl rozšířit. Takže těch KPI je určitě celá řada. A nebo do té zelené patří úplně všechno a nejen to, co si myslíme, že je zelené. Tak jak to myslíme my? Mirek opak chtěl reagovat už předtím. Jo, k tomu vašemu dotazu ohledně těch KPIček. Jedno třeba z KPIček, které sledujeme, ale ty KPIčka, aby dávaly smysl, tak je musí lidi být schopni pochopit. Nesmí to být nějaká složitá divočina, která se složitě vypočítává, nebo ke který pak dva dny sbíráte data, aby z vás nějaký KPIčko vyšlo.
Tak my třeba, když jsme se rozhodli, že jedna z cest, jak se zlepšit, co posunout, je v podstatě omezit spotřebu. Máme spoustu servisáků, který jezdí na servisní zásahy. Často stačí na servisní zásah s tím, že máte v tašce nějaký motherboard, který prostě vyměníte v zařízení na tramvaji nebo na trolejbusu. A pro tyhle ty cesty třeba se snažíme tlačit servisáky k tomu, aby jezdili hromadnou dopravou. U nás je to snaží, protože spousta z našich zaměstnanců jsou takzvaní šotouši, oni to milujou, takže oni jedou rádi tím vlakem a klidně dojedou až do Liberce. A když to jenom trochu jde, tak klidně dojedou až do Berlína. Jo. To oni jako potom jsou rádi. Ale třeba nám se daří snižovat měřeno útratou přes CCSky, navzdory tomu, že rostou ceny pohonných hmot, tak se nám třeba daří snižovat fakturu za CCSky, jo, za karty, za to, co odvádíme. Další z věcí, který má třeba na starosti oddělení nákupu, je zvýšení procenta dodavatelů, kteří jsou auditovaní na jejich ekologické chování. Jo? To znamená, jakým způsobem nakládají s odpadem, jak jsou třeba certifikováni normou ISO 14001 a tak dále, což teda není úplně záruka, ale minimálně je to něco, co lze kvantifikovat a co sledujeme. A to první jsem mezi tím zapomněl. Nevadí. Dotaz paní Koutkové. Já bych to už trošičku vlastně směřoval do nějakého závěru. Vemte si, že tady sedíme už skoro 2 hodiny a skoro nikdo neodešel. Jo, což je takový malý zázrak. Naopak někteří přišli, jsem koukal. Někteří ještě přišli. Čili tohleto pro mě je vlastně znamením toho, že tady jako to není nějaký plácání slámy. Ale už se blížíme do konce, takže já tady dám ten konečný, abyste si to mohli číst. Paní Koutková. Děkuju. Já bych se ráda ještě vrátila k tomu, co tady úplně na začátku říkala paní Pátková, že důležitou součástí udržitelnosti je vlastně i ta udržitelnost zdraví a spokojenosti zaměstnanců. A zajímalo by mě, zda sledujete ve svých firmách zdraví a spokojenost zaměstnanců a jakým způsobem to právě třeba promítáte do svých KPI. No. Chce se toho někdo... No, rychlá, jasný. Jednoduchá odpověď. My máme dneska deadline na takzvaný Employee Opinion Survey, kde jsou přesně tyhle otázky kladeny a každý se tam může svobodně vyjádřit. Kdo chce, může se podepsat, kdo nechce, nemusí. My jsme teda asi menší firma, nemáme k tomu žádný dotazníkový šetření, ale sledujeme si fluktuaci. Pokud je fluktuace nízká, pokud máme plné stavy, tak víme, že jsou spokojeni. Jednou nám to houplo, takže jsme si udělali průzkum. Zjišťujeme pravidelně a musím říct, že to téma ekologie, home office je velmi, velmi rezonuje u zaměstnanců a je to něco, co musíme i my jako malé firmy vnášet, aby naši i absolventi, kterým nabízíme trainee, k nám nastoupili a byli spokojeni, protože vnáší úplně nové světlo pro naši generaci, už bohužel často méně pochopitelné, ale je to nový trend, je to moderní a musíme reagovat, aby ta spokojenost byla. Super. Leon, a pak Tomáš. Tak úplně přesný KPIčka na šťastnost zaměstnanců nemáme, ale je to hodně v firmních hodnotách. Lasvit má třeba první firmní hodnotu láska a pokora. Jo, ona i Lasvit je láska a svit. Ta láska hodně rezonuje v té firmě, ale ve finále si lidi všímají vlastně třeba za koho někoho vyhodíme. Tak jako když s tou firmní kulturou nerezonuje to chování člověka a on tam dál zůstane nebo ještě nakonec se posouvá, tak je to špatný signál. A naopak, když někoho takového i po nějakých domluvách a snaze změnit, zlepšit, to nefunguje a ten člověk teda je nakonec odejít, tak vlastně lidi v tom vidějí, že a firma těma hodnotama žije. Jo? A taky děláme každý 2 roky ještě nějaký průzkum a tam taková ta klíčová otázka je, s jakou pravděpodobností byste doporučili Lasvit jako svým zaměstnavatele, svým známým nebo přátelům, příbuzným. To je taková ta úplně nejklíčovější otázka. A to je od 1 do 10 a tam nám, teďka nevím přesně to číslo, ale vychází nám jedno z nejvyšších vůbec republice. Jo? Třeba 8 celých nebo něco takového. Což prý je výjimečný, v firmách je třeba průměr kolem
pěti, šesti, jo, max, něco taky dlouho. Super, Tomáš Olomoucký. Tak já vidím, že jsme s kolegou tady společně řízený, protože nám končí průzkum 30.9. zaměstnanců, ale o tom vůbec nechci mluvit, protože pro mě to je statický. Pro mě je teďka zajímavý, já každý měsíc vítám nové občánky, nový spolupracovníky, kteří přišli do firmy. A vidím, jak se hrozně mění přístup těch lidí. Před 5 lety to bylo hlavně o penězích. A dneska opravdu ta udržitelnost už tam rezonuje. Ptají se, jestli máme nějaký dobrovolnický dny, jak se chová firma. Opravdu nás sledují všechny, jak na ty manažery koukají. A mně to připadá, že to je hodně blízko, co tady říká Leon, k těm hodnotám, že to je silnější než to KPI. Jo, že prostě tam automaticky z nějaký tlak, nějaká poptávka, nějaká vůle něco změnit. A to mě hrozně těší. Výborně. Já jenom řeknu, že je obrovský trend teď a tady koukám na kolegyni moji, která teď přišla a vede spoustu takových projektů. Jsou to celkově jako wellbeingové aktivity. Firmy hodně začaly investovat do všech těch záležitostí, protože zase stran té udržitelnosti ti zaměstnanci potřebují nějakým způsobem fungovat dlouhodobě. Pro každou firmu je samozřejmě mnohem cennější zaměstnanec, který je tam dlouho, který má energii, chce pracovat, má motivaci a tak dále. A celkově ty wellbeingové programy se jednak týkají samotného zdraví, ať už fyzického, tak psychického, ale zároveň vlastně nějaké jako životní pohody, bych tak řekla. Takže souvisí i s tím, že firmy hodně začínají být flexibilní v tom uspůsobování třeba těch pracovních podmínek životní fázi těch zaměstnanců. Prostě něco jiného potřebují lidi, kterým je 30, něco jiného, když jim je 40, něco jiného, když jim je 60. A to všechno právě jako otvírá úplně nový možnosti tomu, jak může firma se zaměstnanci budovat ten vztah, pečovat o ně a zároveň vlastně ve formě nějaké loajality a dlouhodobé výkonnosti jako nastavovat nějaký win-win scénář. Jo? Tam jde jenom o to nemít ten vzájemně plundrující jako přístup, ale naopak prostě budovat společně partnerství, které je vzájemně loajální, kdy o sobě vzájemně pečujeme, přinášíme si hodnotu a to je to, co je ta finální nejlepší kvalita, která pak vyústí v tom NPSku nebo v tom vašem interním průzkumu, že lidi řeknou, jako tuhle firmu bych fakt doporučil. Protože nejenom, že tady jako děláme nějaké super věci, ale vlastně já vím, že se o ní můžu opřít a ona se pak může opřít o mě. A vy mi možná zase řeknete, že vám to tady maluju na růžovo, jo? Ale vy to jako musíme chtít růžový. Protože já jsem tady od toho, abych vám to tady malovala na růžovo. No, tak. Krásně jsme to slyšeli. Tak já tady mám závěr, ale prosím vás, to není, že končíme, ještě v chviličku vydržte. Já jsem samozřejmě na začátku zapomněl vás upozornit, že na konci něco bude, ale to nevadí, ono to bude, prostě ani chcete nebo nechcete. A ani nebudu dávat teďka slovo ještě našim panelistům, takový to závěrečný, to shrnutí, takový to, co mám rád, co jsme se dneska naučili. Ale já bych teďka skutečně, aby jsme na to měli čas, tak bych přešel dopředu a udělal bych to tak, že našim panelistům dám na závěrečný slovo prostor až jako po nějakém čase, protože tady je QR kód, který máte i tady. Tam někde v dálce, kdo je doma, v pohodlí, v komfortu, účastní se, jsou dotazy? Nejsou? Dobře, tak to vidí tady, takže kdo máte mobil, stáhněte si to. Je tam anketa, která nám asi řekne něco, kam jsme posunuli ten názor. No, já taky jsem věděl, že si to stáhnu, stáhnete i vy. Kam jsme posunuli ten názor na zelenou budoucnost nebo zelenou pro budoucnost po těch 2 hodinách mísení názorů, kdy už se vidím, že někteří opravdu už jako byste rádi a pak to bude dobrý, pak to bude fajn. Takže otázka jedna. Jsem ochoten pro zelenou budoucnost ustoupit zelenou budoucnost tak, jak ji třeba už teďka chápeme komplexněji, než jenom z hlediska ekologie. Ze současného komfortu. Takže o tom komfortu to je. Takže krásně jsme se do toho trefili, zaznělo to tady. Ano, spíše ne, ne. Ondro, kolik mám dávat času? Na otázku každou, aby se to vyhodnotilo? Přiměřeně, tak.
Odpovídejte přiměřeně. Přiměřeně. Tak, já vím. Tak, jakou část z mých měsíčních výdajů jsem ochotna věnovat ve prospěch zelené budoucnosti? A vlastně ani není důležité, jestli chápeme zelenou budoucnost každý jinak, protože tady je to o prachách, tak si to vždycky jako srovnáme s tím, co chceme. Nebudu číst odpovědi, to vidíte. Si spočítejte. Tak, jdeme na třetí. Zelené kompetence. A tam jsou vyjmenovány, aby jsme zase neříkali něco, co třeba není úplně obecně známo. Znalost společenské odpovědnosti, recyklace, obnovitelné zdroje jsou zásadním faktorem pro úspěch zaměstnavatelů, kteří řeší téma udržitelnosti. Krásně to propojuje se s těmi jakoby jinými KPIčky, s tou jinou motivací. To jste dostali na začátku. Já prosím vás, je tady hotspot, zelená budoucnost, jo, tak si najděte zelenou budoucnost a heslo je překvapivě Green Future. Green Future. Dohromady. Všechno malý. Potlesk. Dobře, tak. Tak, dobré, děkuju. Děkuju, Pavle. Čtyřka. Kolik procent plastu ze sběrných nádob pro ně učených v Liberci, se v Liberci recykluje? To jest materiál využije. To je taková jenom, jako, aby jsme měli představu. Máte tam 20, 40, 60, 80 procent. Teď nám někdo začíná odcházet, když právě potřebujeme ty odpovědi. Pětka. Takže k takové velice konkrétní se dostáváme k takové obecnější a na konci bude nejobecnější. Má smysl v rámci Evropy přijímat závazky ke snižování emisí CO2, když hlavní producenti emisí působí mimo Evropu? Taky to tady zaznělo. Jestli to má to vůbec cenu. Tak to necháme, až ta smyčka se utáhne a bude konec. Zasneme a bude, anebo nemá to cenu. Tak, a to je ta poslední otázka, která tady vlastně také se o ní hodně mluvilo. Stihneme to? Já jsem to překlopil na stihneme to. Stihneme to? Tak. Takže, tady se pracuje, výsledky nějaký budou. Tak, já bych poprosil každého z našich diskutujících o poslední souvětí, jo, ale takový jako kratší. A vezmu to zase, jak jsme začali, podle abecedy Lada Martinková. Tak, co jste se dneska tady naučila? Nebo jiný, změkčím to, co mi to přineslo? Nebo to ještě převedu, co je teďka pro mě zelená budoucnost? Děkuju. Já jsem hrozně ráda, že vlastně vzniká fórum a chuť se o takových věcech bavit. Myslím si, že se společnost posouvá, jestli to je rychle, pomalu, je možná otázka, je polemika, pro každého z nás to může být jinak. Já si myslím, že se to posouvá rychle. Já si myslím, že to je o generačních změnách. Určitě moje rodiče jsou přístupnější k těmto diskuzím méně, než jsou moje děti. A já to prostě vidím pozitivně. My to určitě stihneme, protože lidi už toho zvládli hodně. Jste odpověděli, takže už to nemůžete měnit? Já tomu věřím, protože lidstvo se za roky své existence vypořádalo s hrozbama nezměrnými a i tohle to zvládne.
A já si myslím, že tohle je jeden přístup tím, že se dostáváme u nás od základních škol přes vás, přes vysoké školy, přes vzdělávání. A já si myslím, že to je cesta pro hodně a jiných výzev pro lidstvo, a to je přes děti a vzdělávání a posouvání těch denních témat do denního života. Dobrá otázka, kolik plastu se recykluje z popelnic. To je něco, co u nás rezonuje pořád, a když lidi vidí, že se s tím skutečně něco děje, je pak jedno, jestli to je 20 nebo 30%, protože ví, že to má smysl. A je jedno, jestli to stihneme za 10 nebo 20 let, ale my to výrazně posuneme. Děkuju. Takže moc. To je pro mě něco, co já si odsaď odnáším, a hrozně mě to těší, protože recyklací žijeme naše firma už 30 let. Já jsem si vás měl nechat nakonec. Ale krásný souvětí, nebylo krátký teda, ale krásný. Děkuju. Zdenka Studená. Já budu krátká. Já řeknu jenom dvě věci. První je, že strašně souhlasím s tím vzděláním, takže ano, mluvme o tom, měňme to každodenní věc, prostě je super zhasnout, je super nejet autem, i když jsem jim dneska jela, je super jet tramvají, nebo nedej bože jít pěšky, a hlavně jako pojďme takhle s těma dětma mluvit. To je jedna věc, a druhá jenom, co nás nezabije, to nás posílí, a já věřím, že tohle nás posílí. Děkuju. Děkuju moc, byla to dobře. Podle abecedy Filip Grešl. Můžu si doposlechnout ostatní panelisty, než odpovím? Ne. Já vím, že bych chtěl končit, ale abecedně seš na začátku. Já řeknu proč, protože až doteďka jsem měl dojem, a to bylo nejhezčí poučení, že se tady shodneme vlastně všichni, to se mi líbí a jsem za to rád, a že se hezky doplňujeme. Taky jsem se dozvěděl, že je velký zájem o tahle témata, což mě těší ještě víc. A s dovolením skončím tam, kde jsem začal, a bude to poslední odpověď na otázku KPIs. My když jsme začínali, tak napřed, že jo, dřív bylo náš zákazník, náš pán, pravidlo. Potom byl na první řadě investor. A dneska je první v KPIs zaměstnanec, protože ten musí těm zákazníkům vysvětlit, co vlastně můžou dostat. A pak až teprve jsou ty investoři, a z hlediska KPIs se to měří přes head and heart and guts, což je ta mysl, duše a tělo. A jestli si o tom něco chcete přečíst, Gabriela Končitíková sepsala úžasnou knížku, jmenuje se Inspirace Baťa. Děkuju Filipovi. Tomáš Holomovský. Já si odnáším, že hojnost a bezstarostnost skončí, že prostě musí přijít otřes, musí přijít jako nová kvalita života. Vnáším si taky trochu to, že opravdu ten biznis nespí, tady to všichni potvrdili, investuje a žije udržitelností. A to třetí, že každý můžeme udělat nějaký drobný krůčky, nemusíme jezdit vejtahem, můžeme čekat na tu zásilku trošičku víc v tom e-shopu a tak dále. Takže myslím, že každý můžeme začít a nemusíme na ně čekat. Děkuju. Leon Jakimič. Tak můj největší poučení dnešního dne, že přechod na udržitelnou ekonomii platí rčení včera bylo pozdě, takže určitě nic jako nespomalovat, ale zároveň nějaký jakoby balanci, aby to třeba nespůsobilo vítězství nějakých radika SPD a takových stran, který to zneužívají potom. Takže nějak dobře to komunikovat, proč je to důležitý, a udělat to v nějaký maximální rovnováze, ale maximálně rychle. No a jelikož si vždycky rád něco beru i pro sebe a pro firmu, tak pro firmu, že bychom opravdu měli ty uhlíkové stopy asi představit víc systematicky a profesionálně, možná to skutečně pro každý úsek ve firmě, ať už obchod, výroba, si dát nějakou opravdu KPIčko na tu uhlíkovou stopu, my to teda takhle ještě nemáme, asi jsme se měli. A pro mě osobně tak asi taky vlastně neoficiální KPIčka si dát minimálně, jestli jsem tam dneska mohl přijít pěšky, tak mě to mrzí, když ten bez aut. Z Ruprechtic to nejde tak daleko. Je to, Leone, jsem asi 4,5 kilometrů, myslím. Chodil jsem to, když jsme tady měli zkoušky z Ulbendu, no. Tak dá se to. A je to krásná cesta. Leone Jakimič. Miroslav Hopa. Já bych chtěl jednak
poděkovat primárně za tu úvodní přednášku a prezentaci vlastně toho, o čem je ta klimatická změna a že je v podstatě velice dobře zmapovaná a měřitelná a sledovatelná statistickými nástroji, klasickými, to se mi na tom dnešním odpolední líbilo ze všeho nejvíc, za to děkuju. My pořád říkáme, že v podstatě Evropa, potažmo možná trošku Spojené státy, tlačí tento typ zodpovědnosti dopředu a ostatní regiony světa to nechává klidnými a přitom to jsou oni, kteří nejvíc znečišťují. Ano, je dost možné, že hodně znečišťují, že možná nejvíc znečišťují, ale tak jako my třeba v Evropě začínáme rozvíjet takzvanou taxonomii, tak třeba Čína má něco, čemu říká katalog zelených dluhopisů, což je v podstatě Čína umí velice dobře kopírovat věci a oni to, co si přinesou domů, tak oni to považují za národní hodnost, tak oni i tímhle způsobem taky přistupují. Takže si říkat, že jako jenom my něco děláme, že to v podstatě zbytečný, je chyba. Oni taky dělají, oni taky vnímají, že se věci posouvají. Miroslav Opa, děkuju. Michal Žák, dneska první, v abecedě poslední. To tak, většinou jsem býval i ve třídě poslední, takže když se zkoušelo, tak když to nešlo od začátku, tak bylo jasné, jak to půjde. Ne, já jsem moc rád, že tady zazněly, řekněme, velmi jakoby, zajímavé názory, inspirativní konání firem, které jsou tady zastoupeny, to si myslím, že je velmi, velmi důležité. A že i mezi vámi tady panuje velký zájem a mám pocit i taková ta chuť být trochu inspirací pro své okolí, což je velmi, velmi důležité. A myslím si, že to i je jedna z těch cest, jak tohleto téma jako stále více tlačit dopředu. Trošku možná, to si poslechnu, když to tady samozřejmě jako není úplně ta úrodná půda, trošku chybí takové možná ty inspirace mezi těmi v vozovkách popovými elitami, bych řekl, že tam ta inspirace ještě taková úplně u nás není. V zahraničí si myslím, že to je trochu jiné, ale je to asi jenom otázka času, kdy i tady to bude trošku jako častější a věřím, že je to tedy příležitost toto první, tento zelený stůl nebo zelená budoucnost, kulatý stůl, proto pořádat tato setkání i do budoucna a prohlubovat ty poznatky a vzájemnou výměnu a samozřejmě to vzdělávání je důležité. Já jenom zase z těch setkání, co jsem teď měl, tak mě stále trošku mrzí, že když se zeptám těch středoškolských studentů z gymnázií, kde se baví o té změně klimatu, tak třeba jedna škola mi řekla, no my se o tom nejčastěji bavíme v angličtině, protože si čteme ty anglické články, které se tím zabývají, ale nikoli v zeměpise, fyzice nebo ze společenských vědách. Tak to je trošku zamýšlení, samozřejmě otázka, jak si to příliš potom oni přeberou. Takže děkuji, že jsem tu s vámi mohl být a hezké odpoledne, nebo večer už. Michal Žák. Tak přichází čas na děkování, ale nejdřív se podíváme, jak jsme dopadli. Takže je to masivní většina, kteří jsou ochotní pro zelenou budoucnost něco udělat. Tam není jasné, co. Ale jsou tam i spíše, a jsou tam někteří, že ne. Jo, takže, ale to jsou jednotlivci. Jinak je nás tady teďka zhruba 120 a hlasovalo 80, takže vidět, že jako jednak máte jako čtečku QR kódu v mobilu, to je dobře, a jednak jste hlasovali, což je ještě lépe. Tak, jakou částku z měsíčních výdajů? Jak to jde krásně se stupně, no? Takže ty 2 až 5%, tak je 37. Mimochodem těch 5% je to, co se Evropa zavázala ušetřit na energiích, no, takže to je vlastně úspora i pro vás, že jo? Tak výborně, tak to tady máme stejně. Tak, zelené kompetence zaměstnanců, ty grafy jsou si strašně podobný, jak vidíte. To znamená prostě, je to prostě, většinou je skutečně, to je ve prospěch i zelených kompetencí zaměstnanců. Tak, správná odpověď je
40%, čili tolik plastů ze sběrných nádob se recykluje v Liberci. To nedávno ještě bylo deklarováno 20, teďka 40. Jo? Takže zase to trochu potvrzuje to, co jsme si tady říkali, že se to hýbe. A to je dobře. Tak, pětka. 73 ku 5. Nechci, abyste se hlásili. Ne, mě by spíš zajímalo, co těm pěti dává smysl. To se, a k tomu bude prostě ta debata u vínka. Tak, a pozor, pozor, tady máme podle mě remízu, nebo něco skoro jako remízu. No, takže je to remíza. Tam je asi klíčové to slůvko včas. Včas právě, včas. Takže já si myslím, že tohle to možná je takové to zakončení, že i ti, kteří napsali, že ne, tak vlastně si uvědomují, že se fakt jako asi musí něco dělat. Takže já bych skoro řekl, že to nás spíš posouvá do té polohy, že si to vyříkáme a že možná nakonec všichni řekneme, dáme to včas. Já poprosím Ondru zpátky. Prostě to stihneme. Tak. Výborně, děkuju. Tak, je čas na díky. Já nejprve strašně moc děkuju vám, že jste vydrželi, že jste diskutovali, že to jestli se tady byly 2 hodiny, jo, vašeho času drahocenného a že jste přinášeli i mnohdy, řekněme, názory, které vyvolávaly zase protinázory, což je strašně dobře pro tu diskuzi. Já jsem samozřejmě věděl, že zapomněl se představit na začátku, takže jsem tam měl svoje jméno a příjmení, Jaroslav Deml, takže Jaroslav Deml vám děkuje. Tak. A teď poděkuju projektu, česko-norskému projektu TIAM. Tady vidíte, o čem je, který podpořil tuto naši akci. Čili vidíte, že máme tady mezinárodní, kde pak vás mám, mezinárodní účast, vím, že tady jste, a že i vysíláme mezinárodně a že věřím, že tím, že dámy vzadu tlumočí do angličtiny a za to jim strašně moc děkuju, protože to musela být strašná fuška, tak budou si to, protože streamujeme a nahráváme a ten záznam bude k dispozici, tak si to může pustit spoustu lidí. Takže spoustu lidí uslyší, co jste tady kdo řekl. Jste si uměli rozmyslet. Ale on je to zamyslel jako velmi dobře. Tak. Dále děkuju našim partnerům, z nich představitelé, mnozí z nich sedí tady, za to, že nás jako fakultu podporují. Dožili jsme se 30 let, zpětáme a chceme změnit svět a chceme ho zachránit jako ostatní. Tak a děkuju Ladě Martinkové, Zdence Studené, Filipu Grešlovi, Tomáši Holomouckému, Leonovi Jakimočovi, Miroslavu Opovi a Michalu Žákovi.